Dnešním hostem u Kulatého stolu je Naomi Adachi, česko-japonská moderátorka, modelka a gamerka. Uu, děkuji za pozvání, kloci. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Naomi. Ty se teď vrátila z Olympiády v Tokiu, která byla taková divná v rámci těch opatření, v rámci pandemie že celosvětový. Byla nejenom, že byla odložená o jeden rok, ale zároveň byly součástí takové jako opatření, které se ne každému líbily. Viděl jsem, že dost sportovců se na to stěžovalo, dokonce i ty si o tom něco točila. Jaký máš teda ty vlastní zkušenosti tím, když jsi tam byla a mohla si to zažít? No, teď zpětně, už je to pár týdnů, tak hmm. musím teda říct, že jsem úplně nadšená tím, jak se Japonci popasovali s tou olympiádou? Protože upřímně mi přijde, kde jinde by se zvládla ta olympiáda za takovýchhle podmínek než v Japonsku? Protože Japonci jsou prostě odborníci na všechny pravidla, na všechny restrikce a tak podobně, a hlavně v jejich dodržování. Takže podle mě díky tomu to proběhlo tak hladce a vlastně. Na začátku se trošku jako Japonci obávali toho, že vlastně tam dojde k nějaký nákaze, že se tam přitáhne třeba nějaká ta nová varianta a tak, ale postupně se to začalo dít tak, že ty Japonci se báli, že naopak nakazejí ty sportovce a že oni budou za ty špatný, který vlastně uh, díky ním onemocní ty sportovci. Hmm. Protože v průběhu to tam začalo trošku růst mezi japonskou populací a vlastně ty čísla mezi sportovcema a olympijskýma lidma byly celou dobu v rámci jako mi přijde dost uh, dobrý. A ty bubliny tam fungovaly úplně neuvěřitelně. To je fakt jako teda na dlouho. Ale i třeba já už jsem byla několikrát teď uh, v rámci jakoby té pandemie v Japonsku a teď se vím, že já jsem jako Japonec, mám japonský pas. Jedu do Japonska, jedu domů. A stejně jsem musela mít test tady, test tam jít do vládní karantény a jít do normální karantény. A já už jsem si dala měsíc karantény, i když jsi prostě naprosto negativní. Takže, a to jsem Japonec ještě ke všemu, takže ty sportovci hmm. měli ještě jako mnohem jako víc testování a tak podobně. Takže uh, bylo to náročný, ale stálo to za to a Japonci jsou prostě neuvěřitelní, protože třeba chodili k těm vesnicím a měli cedule v angličtině a měli tam napsaný, jeden pán tam měl napsaný, uh, všichni jste skvělí, i když jste nevyhráli, jste skvělí atleti. A měl to tam prostě v angličtině, i když Japonci to je taky jako skvělá věc, uh, taková moje kratochvíle. Když jste v Japonsku, tak si fotím všechny možné nápisy, které jsou v angličtině, protože jsou špatně. Mm. A je to jako skvělý třeba, uh, nevím, flash toilet, jakože ho máš jako by nebo, <laughs> a, a tak podobně. Takže to, že to měl správně anglicky, tak jako to ještě jako další level mm. toho, uh, jak to oceňuju. A nebo tam byly třeba děti, co mávali těm sportovcům, když je vezl ten autobus a jako Japonci byli úplně nadšený. A když jsem četla všechny ty zprávy, jak Japonci proto a jak to nechtějí, tak to jako já jsem se s tím osobně nesetkala. Nemůžu říct, že to tam nebylo, určitě třeba pár Japonců protestovalo, ale když si vezmu, kolik jako Japonců je, kolik je lidí v Tokiu, tak já jsem opravdu nenarazila na někoho, kdo by byl proti. A jak konkrétně ta teda vypadalo, když tam přiletěla? Vím, že ty si říkala v tom videu o něco o nějakých aplikacích, který člověk musel být, pak jako i takový složitý jako mm. ověřování toho, jestli opravdu si na tom místě, kde tvrdíš. No, tak já jsem to měla trošku jinak, než to měli novináři, anebo než to měli sportovci, protože já jsem měla opravdu jako Japonec z domu. No a i přesto jsem musela být tři dny ve vládní karanténě, musela jsem teda mít test před cestou, potom uh, test na letišti a když tam na tom letišti vyšel znova negativně, tak mě převezli do vládní karantény. Ještě před tou cestou jsem se musela nainstalovat tři aplikace, ale k těm se dostanu. Uh, v té vládní karanténě uh, mi dali studený bento, což je jako studený japonský jídlo, a tam jsem vyplnila ze miliardu papíru. Nekecám, že jsem měla třeba Nevím, 30 listů papíru, které jsem hmm. museli vyplnit. A všechny byly v japonštině, nic v angličtině, fakt jako brutál. Pohoda to se všechno vyplnilo a zavřeli mě do té vládní karantény, kde to je tak dvakrát x dva 2 metry a nic tam nebylo, jenom postel a sprcha. A na jak dlouho? Na tři dny. Každá zem to měla jinak podle toho, odkud letíš. Já jsem měla ještě jako takovou, jako aby, aby mě to bavilo, tak jsem přijela ten den a kdybych přijela ten den o půlnoci, tak už se mě ta vládní karanténa netýká, protože Česká republika další den už jako tam nepatřila. Ale v pohodě, aspoň zážitek. Hromný. Ty jsi tam zmiňoval ještě takové věci, jako že začernili kukátko, mm -hmm. sebrali ti kliku z okna, aby se nemohla ani větrat. No já si myslím, že mi my spíš sebrali tu kliku z okna, abych z toho nevyskočila, protože fakt uh, ten třetí den už jsem myslela, že to nedám. A to kukátko bylo, aby si nekoukal jako na chodbu, co se tam děje? Nebo? Mm, asi aby si jako nekoukal, kdo tam pracuje a yeah. co za jiný lidi tam jsou zavřený. A to mm. je jako ochrana v soukromí. V okromí, Ale jako... Koukla bych se, protože tam <laughs> to, byl nějaký, jako, to byl nějaký hotel, nebo co to bylo za? Ale uh, v Japonsku je síť hot taková síť hotelů, která se jmenuje APA, jsou to jako levný hotely a jelikož tam nebyly ty turisti, kteří by to využívali, tak všechny tyhle apa hotely proměnili na vládní karantény anebo covidové místa, kde jako mohli být různý pacienti. To já se říkám, jestli jsem tam nebyl ubytovaný. Je to možné. No. Něco mi to říká, to, no, to apa, no, A takže třikrát denně ti jako hlásil rozhlas, že 7, byl v 7.30. 11.30 a 17.30 byl rozhlas, že teď se bude jako šustit před dveřma, tak hlavně nemáš otvírat a že se připravuje jídlo. V Celou ti řekli, že si to jídlo můžeš vzít. když si vezmeš jako roušku, takhle jako přivotevřeš ty dveře, takhle si vezmeš to studený bento a zavřeš a jako to bylo, to bylo celý no. To je jako tři dny fakt brutálního helu a fakt říkám, že kdyby tam ta klika byla, tak možná skočím, protože to bylo, jako fakt to bylo na hlavu. No. no, mě překvapily i ty aplikace, které jsi musel mít, jak to tam funguje. Že několikrát za den, co jsem to pochopil, tak ti na jedný z nich přijde upozornění mm -hmm. a ty musíš jako odkliknout sdílení polohy, že jsi na tom místě, kde máš být. A ta druhá mi připadá ještě šílenější, což fungovalo jako přes FaceTime videohovor, mm -hmm. že ukazuješ, že jsi vlastně na tom pokoji. Jo, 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 no, tak uh, tohle se nedělo ty tři dny na té vládní karanténě, protože tam jako by měli dohled, že tam jsi. A potom mě z té vládní karantény odvezli zpátky na, ho, uh, na letiště a tam mě muselo vyzvat. Už mnou placený jako auto, kterým mě odvezlo do jiné karantény, do té mojí jakoby vlastní. To jsem si pronajala takový apartmán přes uh, prostě takovou službu, uh, chtěla jsem tam mít balkón, ať tam můžu aspoň sedět venku a tak a v ten moment se uh, aktivují ty aplikace. A ta jedna aplikace byla právě FaceTime, že ti zavolá buď jakoby AR, anebo přímo jako nějaký člověk a ty musíš ukázat, že jsi jako doma a musíš to jako vzít a když to nevezmeš, tak jsi v prčicích, protože tam nejde zavolat zpátky. Takže jako musíš být do toho mobilu a musíš mít zaplej zvuk. A, a co by si dělal, kdybys no. to nevzala? A mně se to stalo jednou, takže jsem měla jeden černý puntík. A doufám, že jako, jako myslím si, že každý měl tak tři pokusy, podle mě, že jako hmm. tři černý puntíky. No a pak a potom... co, a pak přijede policie a rozdělí Pak do přijedou k tobě, no. No a uh, jakoby, kdyby zjistili, že jsi byl venku, tak zveřejněj tvoje jméno a tvůj obličej v televizi a jakoby můžou tě deportovat. Hmm. No a to všechno, když jsi negativní. Všichni no. můžou tě deportovat, když tam jako jsi občan, že? Ty jsi byla občan. No já v pohodě, ale třeba moje máma tam letěla na víza, hmm. že? Jo, jasně, Takže jasně. To, No, že Takže jako občana neodeportuju, asi nebo to bychom no, se museli vyhostit jako kam. Podle mě asi dostaneš nějakou pokutu a, a hlavně zveřejní teda to tvoje jméno a to, a to, to je potom... No, a to je potom asi, že v práci bys měl podle mě problém no. a tak. Ale já jsem regulárně byla ve sprše a neslyšela jsem to. A prostě já jsem potom měla úplně nervy, fakt jsem úplně čekala, kdy, kdy někdo záklepe, jak, já nevím, jak kdyby měl přijít gestapo, prostě fakt já jsem se úplně bála, že prostě někdo přijde. A teď jako ty jsi nic neproved, teď jsi, jako fakt Fakt to bylo stresující těch 14 dní, No. A ta druhá je, jako, že random ti napíše, jako, že I am here a ty jenom to jako odklikneš tu lokaci, že jsi jo. jako tam. No. A to AR, když ti volalo, to fungovalo jak? To prostě byl nějaký telefon a on ti říkal, jako teď ukaž celou místnost. No, tam byla jako taková ta jako postava, ty jsi musel na, nastavit do té postavy a jenom to by ukázat, no, ten prostor. A když ti volal ten člověk, tak ti to normálně říkal, no. A jednou mi zavolali. <laughs> jednou mi zavolali. <laughs> a já jsem slyšel, já už jsem fakt měla jako přivotevřený dveře od té sprchy jako poučená a slyším to a úplně, no, ježiši Kriste, a teď jsem prostě na sebe hodila nějaký ten ručník a teď v Japonsku jako to je prostě, oni byli úplně v šoku, když vidíš prostě výstřih nebo něco, a teď já úplně mokrá od té sprchy, že jo, teď jenom v tom ručníku a teď on jako, ať ti ukážu ty, ty a já úplně, že se hrozně omlouvám, že na sobě mám jenom ručník a on úplně jako začal strašně panikařit a řekl, že je to všechno v pořádku a tipnu to. <laughs> <laughs> to je dobrá obrana, kdyby se byla no, někde pryč, přesně, tak, tak kdyby tě načapali, tak bys řekla, já jsem, jsem nahá a oni je. <laughs> přesně, přesně, no. no a volali <laughs> mi dvakrát denně, většinou a dvakrát denně mi přišla ta, ta lokace. No. Co samotná Olympiáda? Dostala jsi se i. Třeba v rámci nějaké akreditace na nějaké sportovní události, nebo potkala jsi se se samotnýma sportovcema? To uh, jsem měla. Uh, ono se to měnilo všechno fakt v průběhu, protože už když jsem byla v Japonsku, tak to bylo ještě, že tam měli být normálně diváci, potom, že tam budou jenom japonští diváci, tak to bylo furt ještě v pohodě, ale potom, že tam teda nebudou žádní diváci, ale to i přesto mělo být v pohodě, protože jsem měla akreditaci, ale uh, tam došlo k takové věci, jak určitě víte. Uh, ten, ten, ten náš speciál, jak letěl, hmm. tak uh, tam bylo spousta lidí i z médií a ty museli být potom zavřený v karanténě. A ty jsi byla taky v tom speciálu? Právě, že ne. Já hmm. už jsem tam byla dávno předtím. Hmm. A tak jsme se rozhodli z bezpečnostních důvodů neproměnit tu akreditaci, protože když tu akreditaci proměníš, tak se z tebe automaticky stává novinář a novináři museli chodit uh, podle toho, kam, kam jako mířili, tak buď denně, anebo jednou za tři dny na testy. No a kdyby náhodou se stalo něco, že mě vyjde třeba falešně nebo i jako opravdu regulérně pozitivní test, tak bychom neměli už nikoho. Takže jsme se z bezpečnostních důvodů rozhodli, že já si tu akreditaci neproměním, nedostanu se na sportoviště, ale můžu být prostě na ulicích, můžu být venku, můžu dělat rozhovory a, a tak Takže ty jsi vlastně byla jediná reportérka, co mohla být takhle mimo takovou tu bublinu té olimpijské vesnice. Normálním Tokiu. No. A s sebou tam byl teda ale nějaký kameraman. Mm -hmm. Se mnou tam byl Ondřej, co se mnou točil i předtím seriál Naomi v Japonsku, což jsem byla hrozně ráda, že se mnou mohl jet, protože za prvý už to Japonsko nějakým způsobem trošku poznal, takže na něj nepřišel takový ten prvotní šok, kdy tě fascinuje mm. každá kostka na zemi a každý auto, který projede. A zároveň už jsme měli nějakou takovou workflow v tom Japonsku, protože. V Japonsku se jako nesmí moc točit venku a když vytáhneš kameru, tak ti okamžitě všichni takhle začnou ukazovat křížek a nesmíš jakoby točit. Takže jsme točili hodně i na iPhony a to je potom jako v pohodě, že najednou mají pocit, že to je prostě do nějakého vlogu třeba nebo, nebo Nic oficiálního. No. Přesně. No, Ale takže... je, on měl nějaký problémy s tím, tím, že vlastně on nemá občanství? Uh, ne, on dostal právě nějaký speciální víza a musel si taky dát 14 dní karantény. Takže si 14 dní uh, odtrpěl a potom mohl být venku. Ale, ale to ono, všichni ostatní naši čeští novináři a tak podobně byli právě v těch bublinách, které ale fungovaly úplně geniálně a musel to být taky strašně zajímavý zážitek, protože tam byly zase všichni ty novináři z celého světa, že jo? tak to muselo být taky jako super, že mě to i mrzelo občas, že jsem se nemohla podívat mm. tam. A když jsi byla teda mezi místníma obyvatelama, jak oni brali tu olympiádu, když teda nakonec se ani oni nemohli podívat na ty, na ty, sportoviště? No prvních pár dnů to byl trošku takový jako ostych, že úplně nevěděli, jak se asi k tomu uh, postavit, ale Japonci to úplně přepálili, co se týče medailí a začali strašně vyhrávat. A najednou všechny merch shopy, všude se strašně fandilo, úplně všechno bylo vyprodané a Japonci úplně nadšený, takže, takže to ono. Jako říká se, že Japonci jsou nejlepší fanoušci, že když se jako proslavíš v Japonsku, tak už nemusíš nikde jinde. A je to pravda, no, jako japonští fanoušci jedou za tebou prostě přes celý Japonsko klidně a, a to a jsou takový ty věrný a mají všechen merch a tak no takže, takže japonci byli nadšený a když jsem šla před stadion tak tam byl i pán, který si vyměňoval odznáčky prostě ze všech olympiád a stál tam celý den prostě a to no bylo to jako hezký, japonci to fakt prožívali a když uh, nás viděli třeba s mikrofonem, tak byli úplně nadšený a to bylo to fakt hezký. Já se neumím moc představit, jako, jak moc to prožívají. Věřím, jako, že jsou tak nadšený, že třeba jedou přes celý Japonsko prostě za nějakou svoji hvězdou, za nějakým svým idolem. Ale když se jako řekne fandící Japonec, tak si představím tak s těma vlaječkama, s křiltovkou a takový to jako nenápadný, nic jako extrémního. Že když bych to měl třeba porovnat s nějakýma fotbalovými fanouškama, z Evropy, tak budou <laughs> úplně jako mnohem víc jako fandit, než... No Japonské. tak ono záleží, co bereš jako fandění. Uh jakoby nezapalují kotle a nehádají. No, tak to na... jsem samozřejmě nemyslel, no, jako v tom dobrým slova smyslu ještě. <laughs> Ale třeba, já nevím, já vždycky říkám, že moje nejoblíbenější místo na světě je japonský Disneyland, Tokyo Disney Sea, což je jako ještě ke všemu jediný Disney Sea na světě postavený na umělém ostrově, jenom pro dospělý, pije se tam alkohol, geniální mm -hmm. místo na světě. Ale hlavně kvůli tomu, že prostě japonci dělají takovou atmosféru, protože to prožívají a při přistoupí na tu hru a přistoupí na to, že to je rostomilý a přistoupí na to, že to je super a je to všechno jako... Není to trapný, víš, že jako... Hmm. Já, já vždycky říkám, že krále dělají poddaný a je to prostě pravda, protože ten Disneyland může být jakýkoliv místo, ale strašně záleží, jaký tam jsou ty lidi. A teď prostě tam, já nevím, vybuchne a ohňostroj a všichni Japonci dělají Oh, a ty jsou úplně jako <laughs> rozněžnělí a všichni kluci a holky nosí stejný jako matching oblečení a stejný uši a teď jako to tam úplně prožívají a nic není jako negativní, víš, že jako je tam dlouhá fronta a oni si z té fronty udělají hru, víš, jakože super pohoda, jsme v tom Disneylandu a tady je to všechno skvělý. A opravdu je to jako Disneyland, Disneyland. Když jsi takovým tam Pařízkým, tak mi přijde, že tam jsou takový ty holky, co se takhle jako vyfotí na špulojarty, vystrčejí nožičku a jsou naštvaný, že tam je ta fronta a že to je trapná atrakce a prostě Japonec ti neřekne, je to trapný, je to blbý. A to si myslím, že to je i v tom jako fanouškoství, že prostě když prohraješ, tak řeknou, je, to nevadí, ale jako dal do toho všechno, super a jako daj ti tu podporu prostě. A je to přirozený? Je to jako, že to jde vložně jako fakt od srdce, že to dělají nechci říct jako dobrovolně, samozřejmě, že to dělají dobrovolně, ale že opravdu mají chuť to udělat, anebo to je prostě daný tím davem, jako že všichni to dělají, tak to budou dělat taky. Já si myslím, že to je takový, jako taková tenká hranice, kterou úplně neumím popsat. Víš, že to je jakoby... Je to přirozený, ale protože to jinak neu, protože to tak mají naučený. Víš, že to je jako zautomatizovaný a že vědí, že se takhle máš jakoby zachovat. je třeba to si myslím, protože když třeba jako randíš v Japonsku, tak mi přijde, že jsem byla třeba, já nevím, na pěti rande a vždycky to bylo úplně stejný, jenom to byl jako jiný člověk a třeba jiný místo, ale jako by ty otázky a celý ten průběh je prostě stejný, protože jako takhle se randí, takhle se fandí, takhle se chodí do práce, takhle se dělá tohle. A je to takový, že když jsi dlouho v tom Japonsku, tak už tě to už je to i otravuje, ale díky tomu funguje celý ten systém a díky tomu jezdí i blbý vlaky jako načas, víš, a díky tomu, že to je takhle robotický, tak to prostě funguje. Je vždycky můj největší uh, šok uh, kulturní je, když přijedu a jdu tady na MHDčko nebo ještě hůř na vlak, uh, tak mi vždycky přijde jakože že hrozně hezký, že Celkově tady ty vztahy a život máme takový organický a že, že, vždycky říkám, že právě i ty tramvaje jsou takový jako organický, že prostě jezdí, jak se jim zachce a je to vlastně jako hezký, je to hezký. Ty jsi zmínila to seznamování. Jedou tam třeba seznamovací aplikace jako Tinder, které jsou u nás velmi populární? No vůbec to nejelo. A teď poslední dobou to trošku začíná. A uh, prásknu to tady na mýho pana kameramana, který se stáhnou Tinder teď v Japonsku. Ale uh, mě to taky hrozně zajímalo, protože já ho nemám a nikdy jsem to nepoužila. A vlastně jsme si to ukazovali a obecně Japonky na Instagramu třeba neukazují svůj obličej. A když mají třeba fotky s kámošem, tak si to tam třeba zalepí nějakým smajlíkem nebo něco. A jejich Instagram prostě nikde není jejich identita. To si myslím, že i kvůli tomu, proč mi tam začernili to kukátko. A proč je tak jako velký trest, uh, že zveřejní to tvoji tvojí identitu v televizi. Jo, jasně. No. A vlastně všechny ty holky to takhle. Uh, a jako začerní jenom svůj obličej a těch kamarádů jako nechají. Těch taky, no všech. všech prostě prostě nejsou no. tam žádný obličej, že člověk tam takhle swipeuje a prostě nevidí nikoho. No, no tam třeba, já nevím, uh, nebo třeba fotku svojí kočky, nebo jako tak, no. hmm. A prostě, jak se má, jako to, to trošku popírá ten Tinder, že jo? Jako hmm, <laughs> je, jako, je to jako pravidlo, jako, že fakt každý to takhle má, anebo Třeba, třeba jsou 99%. Procent. Jo, jo. Jako, že fakt obrovská většina. A hmm. i kluci. A jako nevím, Nevím, proč to dělají, no. Jako upřímně fakt nevím, proč to tak je. A je pravda, že když jsme dělali ty rozhovory, tak uh, jsme nejdřív klasicky naběhli, jako dobrý den, bla, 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 A oni úplně jako okamžitě, že se strašně jako, že obličej ne, a tak. A když jsem k ním přišla a teď se mi to jako nejdřív vysvětlila, jako kdo jsme, co jsme, kam to půjde, že to bude jenom v Čechách a tak, tak jako by byli v pohodě. Ale hrozně se jako bojí zveřejňovat tu identitu a když třeba má někdo Instagram o restauracích a vyfotí takhle tu restauraci, tak tam taky zamaže ty lidi. A nebo když se koukáš na televizní zprávy v Japonsku a je tam, já nevím, ten přechod na a říkají, dnes se nakazilo tolik a tolik lidí, tak tam všichni jsou jako taky zamazaní, že jako nevidí, nebo to jsou záběry jenom na nohy třeba, nebo tak. Hmm. To je zajímavý. Právě takhle, já jsem si říkal, že dřív tam nefungovaly ty aplikace, že oni měli strach z odmítnutí. Že to tam je jako velký tabu, nebo že to je pro ně takový, taková věc, kterou prostě nechtějí prožít, proto tyhle ty aplikace i fungují trošku na jiném principu, takže jsem si říkal, jako, že to, to, už by pak jako mohlo... mohlo no, jako mi, že třeba teď, jak jsem tam byla, tak na YouTube mi občas skákala japonská reklama na Tinder. A jo. přijde, mi, že to tam jako, když to porovnám fakt jako z, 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 třeba rok zpátky, tak hmm. Tinder fakt. Jako vůbec že u těch nových aplikacích to odmítnutí nevidíš. Já vím, že původně byly nějaký jiný, kde bylo prostě, že člověk se dozvěděl, že tě někdo jiný Jasně. jako odmít, ale tady v tom Tinderu vlastně to nemusíš zjistit. No, no a už to jako, už, už, už to tam začíná, ale když bys řekl třeba rodičům, že jste se seznámili na Tinderu, tak Je to tabu, zez, pořád, No, tak se asi vymyslí, že jste se seznámili někde jinde. Ty jsi říkala, že ty rande teda probíhají jinak, než třeba tady u nás. Mm -hmm. Můžeš to nějak popsat, v čem je ten rozdíl? Jo, určitě. Mně to přijde jako pracovní pohovor v tom Japonsku, no. Že jako mm, si sednete, teď je hlavně v Japonsku není moc slušný koukat jako do očí, takže jako co kou... <laughs> je to takový divný a většinou si sednete třeba ještě na bar, abyste byli jako po straně. A je, probíhá, promiň, probíhá to tak i třeba jako v rozhovorech? Teď příklad byl ten samý rozvoj, jako máme my tady v Japonsku a seděli bychom a nekoukali bychom sobě jako do očí, že by... Ne, to asi to, to jo, ale by když koukáš takhle, uh, tak to je by práce v úvozovkách, jo. jo. ale když jako, uh, třeba jedeš metrem nebo tak, tak já nevím, já třeba když tady jedu, tak se tak jako koukám po lidech a když se mi někdo líbí, tak se něj že jo, a jako neřeším to, ale tam prostě... Uh, když se někdy přistěhnu, že na někoho koukám, tak mi dojde, že jak je to hrozně neslušný a jako taky se koukám jako do země potom, no. No a takže jsi na tom rande a teď prostě buď sedíte takhle na tom baru a nebo sedíte teda jako naproti sobě, ale vlastně tak jako koukáte furt jako někam jinam. No a je to takový fakt pracovní pohovor typu uh, co studu nejdřív jako takový to, co studuješ, takový ten origin a potom se řeší hodně ta budoucnost, jako jestli se chceš voženit nebo vdát, jestli chceš mít tohle, támhle, to, co chceš jako udělat v kariéře, kolik chceš mít dětí a tak. No. A je to fakt úplně stejný po každý, co jsem jako na tom rande byla. A každý platí sám za sebe. Není to tak, že, uh, že by kluk pozval holku. A to mi taky vyhovuje víc v Čechách. Co jsem... <laughs> a, a, to. a vlastně uh, je to kvůli tomu, že ten kluk... Jako ta holka by dlužila tomu klukovi něco. No, že to je takový jako... Řeší se třeba i finanční poměry? jako že se většinou sejdou na tom rande lidi, kteří jsou ze stejné sociální vrstvy? Docela jo, no, je to takový jako vyrovnaný, ale hlavně i třeba ze stejné věkový kategorie. Že tam není úplně takový to, že by randil mnohem starší kluk s mladší holkou a, a tak, no. A... Uh, vlastně, Potom se takhle randí a teď to bylo jako třeba to první rande, super, uh, druhý rande, potom, potom je třetí, čtvrtý a vlastně se furt nic neděje, jako uh, žádná pusa nebo takový to, já nevím, že se chytíte a teď je to jako <laughs> nevůbec nic prostě. A ten kluk potom udělá kokuhaku a to je, že vlastně uh, požádá tu holku, aby se oficiálně stala jeho přítelkyní. Ta holka udělá jako. A to že... musí být ten kluk. Uh -huh ta holka začne dělat takový jakože, trošku jako to, ale potom řekne, že jo. Když teda chce, že jo. A vlastně se domluvíte, že spolu chodíte. A až potom si většinou dají posu a tak podobně, no. Takže a tak dál. A, a to no a vlastně takhle spolu chodí a taky to i třeba nějaký mají, že spolu začnou fakt jako chodit, ale tu pusu si dej třeba až za další měsíc, jako jo. Každý má teda jako jinou rychlost po tom kokuhaku, ale jako a samozřejmě není to už jako 90%, ale že třeba nevím, 70, jako v Tokiu už hmm. jsou jako mladí lidi, kteří uh, z filmu uh, znají jako jiný postup, ale, ale to no, už prostě je to fakt jiný, je to fakt jiný. Uh, obecně se říká, že uh, Japonci stárnou tím, že právě uh, se třeba děje to, že se nemají moc dobře, jak seznámit, že se mají problém s tím se seznamovat právě takhle s párama, tak je to, že e, ženy mají teď nově možnost být obsazovaný do těch manažerských mm. pozic a e, vlastně dávají přednost kariéře před rodinou. E, tak e, nemůže to být, na no, teď jsem úplně ztratil otázku vlastně, já jsem to nějak uvedl, ale... No, podle mě no, se chtěl no, zeptat na to, že ty, <laughs> nevím. No, no Jak, jak ale... se vlastně seznamujou teda, jak se seznamujou, když jako Tinder a tyhle ty aplikace tam moc, už vím, no, jak se seznamujou, když Tinder a tyhle ty aplikace tam teprve začínají, Aha. Uh, tak jak se vlastně teda jako seznamuju, protože na ulici se asi jen tak uh, neoslovej ty lidi. No blbě se seznamujou hmm. a je to většinou jako, že třeba já mám kámošku, hmm. o, která by se ti možná mohla líbit a jako dohodím ti nebo jako dohodím ti rande a, a to no a jako to seznamování tam je právě jako na štýru, protože na té ulici je to hrozně neslušný. Jsi jako playboy, když pozveš takhle tu holku někam, nebo na ní zavoláš, nebo něco, a ta holka se tě většinou jako bojí. Jo? Takže, takže to ono. A myslím si, že kdyby moje máma uh, tenkrát nepodnikla první kroky uh, jako správná Češka uh, na nebohýho Japonce, tak uh, si myslím, že tady teď s váma nesedím, protože uh, můj táta ji viděl tady v Čechách, když přijel jakoby, uh, natáčet tady takový dokument, a moje máma tam dělala za barem uh, v divadle. A táta si tam dal asi 180 káv a prostě nic neřekl. A furt tam jenom seděl a to. A máma furt jako čekala, jako kdy jako něco řekne, a táta odešel. Že? A ta z toho byla úplně jako v šoku vyřízená a vlastně uh, jejich řidiči řekla, že se jí líbí ten kameraman a dala mu adresu. A táta potom druhý den přišel a, a bylo. A na třetím rande vlastně se vzali. Protože to byl ten už japonský postup. Mm. Takže, takže to bylo fakt jako uh, rás na ráz, ale kdyby to máma tenkrát jako uh, nějakým způsobem prostě uh, nehnala, tak si myslím, že že si to jako nestane. No, no jak jsem zmiňoval, ještě teda ty ženy ženově dostávají možnost mm. stát, jako se třeba manažerkama v nějakých, nebo obecně jako vyšší nějaký pozice, tak. Ze západního světa na západě se hodně řeší politická korektnost. Je tohle to taky jedno z témat v Japonsku, kdy prostě se snaží, aby všechny všechny bytosti, všechny zvířata, všechny lidé, všechny vrstvy se měly tak nějak jako stejně? Uh, ne. Uh, myslím si, že to teď třeba bylo hrozně krásně vidět na té olympiádě, hmm. uh, že... To je pravda s tím, že ženy teď můžou mít jako ty manažerské pozice a tak podobně, do té doby to byly většinou prodavačky a, a tak, ale to právě způsobuje i to, že ty ženy teď nechtějí mít moc děti, protože automaticky, když máš dítě, musíš na mateřskou a td. Takže uh, si taky moc nechtějí seznamovat a je tam potom ten hlad, prostě byly odepírán celou dobu uh, nevím, prostě tahle možnost, takže prostě teď chtějí makat, ale na té olympiádě to bylo fakt jako krásně vidět, kdy ten, já teď upřímně nevím, kdo to byl, ale myslím si, že to byl nějaký ten hlavní prezident za tu japonskou olympiádu a on prohlásil, že, jo, že, ty ženský tam hrozně jako mluvěj a kvůli tomu dělají pomalejc tu práci. A bylo to nějak vytržený trošku jako z kontextu, Jenže, že jo, teď se to jako dostalo do Ameriky a tohle, do novin, takže okamžitě Japonci, aby té Japonci se fakt strašně báli, aby ta olympiáda mohla proběhnout a aby to bylo prostě stoprocentní, aby jim nikdo nic nemohl říct. Tak okamžitě ten mazal prostě už jako konec a místo něj tam nasadili ženskou prezidentku, že jo? A hmm. prostě to předtím, kdyby tohle řekl v Japonsku a bylo by to jenom o Japoncích, tak Nikdo to, jako, nikdo to neřeší prostě. A celkově se tam jako děli tady ty hrozně, hrozně moc takových věcí, které Japonci řešili jenom kvůli tomu světu. Aby jako ten svět byl spokojený a nikdo jim nemohl říct, že tam něco pochybili nebo že tam něco prostě zanedbali nebo tak podobně. No. Ale. Já nevím, já třeba mám ráda ty stereotypy jako chlap ženská a, a tak. Jako samozřejmě chci, aby jsme všichni měli uh, stejné platy aby to nebylo, že já nevím, když jsem učitelka a já nevím, můj kluk bude učitel, takže bude mít víc peněz za stejnou práci. Jako to mi přijde jako jasně, že, že to je blbost, ale jako musíme být trošku střídní v tom, jinak budeme prostě u foně všichni hmm. stejný. Viděl jsi tam třeba na ulici, jak je ten fenomen těch přepracovaných manažérů, že pak tam spějí v obleku a, a lidi je tam překračují na zastávce? Jo, jo, a nejvíc mě baví, že kdyby tam přijel nějaký zloděj třeba, tak by se měl úplně nejlíp, protože a vlastně Japonci usnou venku. A je to kvůli tomu, že já když jsem teď v Japonsku, tak bydlím v takovém hotelu a ve 14. patře a vidím přímo prostě do kanceláří. A oni fakt, jako já jdu spát, a oni tam ještě třeba jsou a makaj. A uh, vlastně poslední metro jede o půlnoci. A když ho nestíneš, tak jsi v prčicích, protože taxík je drahej a většinou si právě jdou do té apy a jdou do kapsle. A nebo prostě přespíš venku, že si dáš, já nevím, pár drinků, usneš a Japonsko za prvý je tak čistý, že jako já bych si tam taky lehla v pohodě hmm. na to zem. A za druhý je tam teplo, takže ti není jako zima a uh, vlastně tě nikdo neokrade. Takže mají třeba otevřený notebook nebo mobil v ruce a spěj a pohoda a nikdo se jich jako ani nevšimne a ráno se prostě voklepou, daj mobil do kapsy, zaklapnou notě a ho do aktovky a pokud se třeba jako spotil nebo něco, tak můžeš jít do kombiny, což jsou takový jako japonský supermarkety na každém rohu, tomu říkám benzínky pro lidi, a tam mají i košile a všechny mm. takovéhle věci, takže se jenom převlíkneš a jsi ready a fit a dáš si tam rovnou kafe a jsi v pohodě. Takže je to tak běžný, že když tam někoho takového vidí na ulici, jak si nemyslíš, že se mu třeba něco stalo nebo takhle, tak je to prostě běžný, že tenhle ten opravdu je přepracovaný spí. No. Ty říkáš přepracované, ale já jsem to vždycky slyšel tu verzi, že jsou prostě opilý. No, no, protože ono totiž, buď jsou, no oni jsou většinou opilí, protože tak co ti zbyde, že ono, tak Že, opiješ, že prostě, no. že jako pravidelně, já nevím, třeba v pátek prostě po té šichtě, po tom celém týdnu práce no. jdou prostě do hospody a tím, že nejsou moc zvyklí pít, tak jim stačí málo a pak prostě skončí nějak jako takhle špatně No, následný. Protože ono uh, je takový ještě fenomen, který se jmenuje nomikaje. A to je, že když ti tvůj šéf v kajše, ve firmě řekne, že se jde na nomikaj, tak ty mu nesmí říct ne. Protože za prvý, on je šéf. Za druhý, v Japonsku není slušný říkat ne. A za třetí, je to prostě šéf. Takže tě bere na nomiké, což je, jako jdeme do hospody. A japonský hospody jsou skvělý, mimochodem, to je, jako, je úplně podle mě geniální způsob hospod. Hrozně mi to chybí tady v Čechách, protože ty si objednáš pivo, nebo jakýkoliv drink a k tomu vždycky se objednávají různý talířky jídel a vlastně je to třeba tříhodinová večeře, která se jako propí těma alkoholama a tak a Dokud ten šéf řekne, že je konec, ne neřekne, že je konec, tak vlastně nemůžeš jít domů. Takže tě vlastně opije, když nestihneš ten poslední, met poslední metro a máš smůlu. No. Takže, takže, to je prostě nomika, jenom Tak potom tam takhle ležej. Ty jsi zmínila, že by to mohl být jako ráj pro zlodě, mm. ale jak jsou tam na tom s trestama třeba? Jsou přísnější než u nás v České republice, protože ta kriminalita je tam, nechci říct nulová, ale daleko nižší než tady u nás. No, jako uh, upřímně nevím, jak ty tresty tam úplně jsou, ale uh, pořád tam je trest smrti, že jo třeba. Takže uh, samozřejmě za že si trest smrti nedostaneš. Teď třeba odsoudili toho Jakuzového uh, bose. Uh, to je zajímavý téma, no, to můžeme problém. Uh, a toho odsoudili za vlastně za to, že je ten jako kápo mafiánský, hmm. a ještě řekl právě tomu souci, že upřímně teď nevím, ne, jako jak byla přesně ta citace, ale... něco, že do konce života bude litovat. Do konce krátkého to... krátkýho života. No, no. Něco jakože takhle. Hmm. A uh, to je docela výhruška, kterou by asi neměl brát jako uh, s lehkou váhou, protože Jakuza je pořád jako velká uh, v Tokiu, ale myslím si upřímně, nevím, jako samozřejmě do Yakuzy nevidím, ale uh, myslím si, že už to není úplně o tom vraždění a tak podobně, je to spíš třeba o pašování nebo o praní peněz nebo tak. To jsem se právě chtěla zeptat, protože když se řekne mafie, tak většina si představí tu italskou mafii operující v New Yorku, třeba. A tak jako jaký právě jsou ty nelegální věci, které se dělou, dělou třeba v rámci ty yakuzy, no? no. ono to je právě jako hrozně těžký uh, zjistit vůbec, protože uh, Japonci, ti to vlastně neřeknou. I tvoji kamarádi ti to neprozradějí. A možná to taky jako opravdu nevědí, ale Je to, ale takový tabu, jako, je to tom... fakt tabu, no? Vlastně začnou mlžit hrozně a a jako fakt nevím. Já třeba upřímně si vždycky říkám, jak to tam je třeba, nevím, s trávou nebo s drogama, nebo jako opravdu nevím. Ale teď jsem tam bydlela na jednom hotelu, jako na tom olympijském hotelu, a tam na rohu prostě každý večer stál pán. A jenom tam stál a koukal. A byl fakt jako takový divný trošku, jo. A vždycky jsem si říkala, že to prostě tam musí asi něco pro. Jako fakt jsem si říkala, že to jako co by tam dělal? Proč tam stojí, že možná má třeba nějaký OCD, ale jako jinak fakt nevím. Jako, přišlo mi to divný. Přišlo mi to opravdu divný. A myslím si, že tam hlavně, co je takový jako v uvozovkách špinavý, tak jsou ty host kluby a, a takovýhle věci. No a ty love hotely a to je takový jako takový sketchy. Docela jsem se dočet, tak Jakuza není vlastně nelegální, je to taková šedá zóna tam. A, a poznáš ty někoho, kdo je z Jakuzy? Protože co já jsem slyšel, tak mají třeba výrazný tetování na celých zádech a takhle. A jinak jsou tam další jako poznávací znamení. No, podle mě si malíček už nesekaj, ale uh, to tetování. No. Uh, v Japonsku pořád, když máš tetování, tak ti nikde nezaměstnají nebo nemůžeš jít třeba do onsenu, do těch japonských lázní a tak podobně. Už jsou tedy jako onseny, kam můžou cizinci a tam, kam můžou cizinci, většinou můžeš i s kérkou, protože spousta cizinců ty kérky má, ale uh, není to jako slušný vůbec. Třeba můj kamarád je basketbalista, co je Čech a hraje přímo v, v Japonsku a má samozřejmě dva obří prostě pondetovaný rukávy, úplně, úplně prostě všude. A um, když jde do posilovny, tak se musí prostě zakrývat úplně celý ruce a vyprávěl mi, že mu takhle, takovýhle kousíček prostě vylezl, jenom ten rukáv, jak něco zvedal a tak. A normálně ho nahlásil tam někdo a že přišel manažer a řekl mu, že prostě jako tam nemůže být, no, Že se musí jako fakt jako zakrýt úplně a tak a jemu to furt vylezalo, tak ho vyhodili, no. Tak prostě ta kérka je furt, uh, furt jako tabu, Pořád je, to, uh, pořád je to, nějaká jako jakuza. A je pravda, že teď, uh, jak uh, tam byla olympiáda, tak v rámci té olympiády udělali restrikci, že uh, do osmi se musí zavírat bary. A nevím, proč ještě novináři stejně, jako ne, ale prostě se do 8 musel zavírat jako to. No a uh, našla jsem takový jako nějaký bar, který byl otevřený a ten byl otevřený z toho důvodu, že prej jako to není zákaz, že musíš zavřít do 8, ale když budeš mít otevřeno, tak nedostaneš nějakou podporu od státu. No a tady ten bar byl prostě bar, který ale otvíral až v 9. Ten neměl tu otevíračku předtím, takže prostě párty tam byla. No a bylo to hrozně vtipný, že to je jako, tam bylo úplně zavřeno, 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 není úplně tuč zavřeno, zavřeno, zavřeno. A pak jsem to jako viděl úplně na míle daleko. A tam jsem přišla a tam byli všichni jenom potetovaní Japonci. A úplně já jsem měla pocit, jak jsem se dostala úplně do nějaký jakuzy, prostě to fakt jako, byl to fakt zážitek. A všichni byli jako hrozně milí. No. A jednou se mi stalo, že jsem přišla do baru Chodila jsem tam často, byl to takový můj oblíbený bar a týpek, co tam seděl po každý a vždycky jsem se tam s ním bavila a mi poslední den takhle jenom jako ukázal, že je celý potetovaný. Jsem... <laughs> tak čau! No. A asi jako taky patřil ke kuze, ale to, že patříš ke kuze, asi jako není to právě nelegální, no. no. je to zvláštní hrozně. Právě no. jsi, ty, ty si tam slyšel nějaké jako historky, třeba, že svojím příbuzným, nechci říct, se něco stalo, ale že měli nějaké takhle jako setkání s Jakuzou. Právě vůbec a podle mě pokud, tak to fakt jako neřeknou. No. že To je furt jako velký tabu. Je. To s mítetováním, oni hlavně podle mě to, Jakuza, to taky nemá viditelný, ne? Oni to mají jenom, když se slíknou, pak no, právě třeba, že tak, oni to mají aby... přesně na ty rukávy, mm -hmm. že to končí, že když jdou v obleku, tak to prostě není vidět, aby jako na ulici je někdo asi tak, nepoznal. No. Ne. Uh, myslím si, že to je dokonce tak, že uh, na základě toho, jak jako vysoko seš v té, jak tak tolik tetování máš a vlastně jo, jo. Uh, buď to máš jakože na tílko nebo prostě na triko, na dlouhý triko a, a tak, no. takže je to určitě zajímavý téma, o kterým upřímně moc nevím a um, možná je to nějaký japonský pod sebe záchovy, že se na to moc nezajímám třeba. No a když tam přijedu takhle jako turisti, prostě když tam budu já běloch a budu mi koukat někde tetování, tak budu, budu, na mě koukat skrz prsty, nebo? Ne, je to v pohodě, ale je to jako uh, jakože právě třeba na těchhle veřejných místech, jako třeba ta posilovna, nebo že tě nepustí do toho onsenu nebo tak, no, ale třeba jsme byli uh, s mým bývalým klukem, který měl takhle rukáv, tak uh, jsme byli u moři, a tam bylo obrovský jako nápis No Tattoos a jako, chodila tam tetovací policie a právě tam chytli nějakého jakuzáka, že má právě jako potetovaný záde, že si musí vzít bundu, tak si vzal bundu a viděli nás a strašně jako přemýšleli, jestli tam za náma mají jít a potom si to rozmysleli a nechali nás být. Hmm. Takže asi jako když jsi cizinec, tak máš uh, gaijin pass, tomu říkám. Takže na, na, jakuzu si dovolej, ale na turisty ne. <laughs> ale jakuzák jako okamžitě vzal bundu a fakt jako poslech, hmm. jako, že vůbec nedělal žádný problémy.

No a ještě, já jsem se dočet, že nejenom, že teda stárne populace obecně jako japonská, ale tak stárnou i ty lidi, co jsou zavřený ve vězeních. Že údajně je to jako spíš než vězení takový jako starobinec, domov důchodců. A, a že to je takový jako celkem i jako mírný vězení v rámci toho, že tam mají jako poslovnu, mají tam jako kavárny, vlastně kam chodějí. jako upřímně, já si myslím, že ty tři dny moje v té vládní karanténě no. byly horší než japonský vězení. Jo. Ale s tím stárnutím to je docela velký problém. No protože uh, tam opravdu jako mladých lidí je tam furt jako, jasně, velká spousta, mm. ale ty mladí lidi už nemají děti. A vlastně nechtějí mít ty děti. A chtějí mít i tu kariéru, ty holky, že ho konečně můžou makat a tak. Tak je to takový, no, je to, je to jako blbý, no. je, to, je to problém a myslím si, že by se to nějakým způsobem uh, mělo řešit, ale jak jako někoho donutíš, aby měl děti, že jo, to prostě... A nedávali nedávalo ně nějaké příspěvky? Na to? to? jo, ale zase, že by tě to tak motivovalo. Že... No, no taky hla... nebylo tam ještě dřív nějaký jiný, jako, že naopak že byl problém právě s tím, že, protože myslím si, že Tokio je snad nejlidnatější jako metropole na světě. 37 milionů lidí i jako no. S těma... No a tak právě jako, se tam nebyl dřív nějaký problém, že naopak jako říkali, že třeba dvě děti max, a teď se jako nejsem jistý, jestli to něco takového nebylo, nebo to bylo v jiný země. Já myslím, že jako tam, tak máme určitě v Číně bylo, že jo, takový to to. Ale, no. ale v Japonsku myslím si, že tam jako pokud, jako Japonsko je ještě geniální v tom, že nikdy ti jako nic nepřikážou, je to vždycky hmm. doporučení a všichni ty Japonci to doporučení uh, vlastně jako následujou, no. Ale to s těma dětma je fakt jako problém, ale myslím si, že to je i jako světový docela problém, víš, že jako obecně mi přijde, že nikdo moc už jako se nehrne do toho, že se hned vezmou a hned mají děti a tak, no. Rozhodně se to posouvá, no. Jako když se podíváme na generaci našich rodičů, kolika měli děti, že jo, kolika měli nás, a když se podíváme na tu naší generaci, v kolika třeba toho lidi plánují, nebo v kolik mají děti, Česně, tak se to no. určitě jako posouvá výrazně. Myslím si, že to je jenom jedna generace a posune se to třeba i o deset let. No. Což je jako strašně no. moc. Je to tak, no. A jako já se vlastně, jako já se nedivím, <laughs> já to asi mám taky tak. A, hmm. a to, ale asi je to. Já jsem to jednou i řešila, takže jako mi přišlo, že v Japonsku jsem, já jsem bydlela jako na jednom místě, dojížděla jsem do školy a dojížděla jsem asi. Hodinu a půl třeba metrem. Jenže většinou v Japonsku, když chodíš do školy, tak u té školy většinou jako bydlíš, že jo. Ale já jsem prostě bydlela takhle daleko a musela jsem je tím metrem a jela jsem jenom uh, s úředníkama, protože v tom čase jezdili úředníci do práce. Prodavačky jezdili později. Žáci jezdili taky v jiný časy, protože jdou do té školy, která je u nich, že jo. No a já jsem jela s těma úředníkama a teď každý ráno prostě byla mačkanda, takže prostě tě mačkají do toho metra v těch rukavičkách a teď já jsem byla fakt jediná holka, narvaná v tom metru mezi těma prostě chlapama, který mají všichni stejný účes, bílou košili, černý kaloty a A ty jsi prostě takhle fakt jako skříplej a jedeš hodinu a půl a jako za chvilku už máš dostatek toho jako dotyku na den, který prostě já už jako jsem se nedovedla představit, že přijdu domů za nějakým svým klukem a jako ještě na mě bude znovu někdo sahat. A hlavně oni jako na tebe sahají, jako v tom metru a ty se nemůžeš bránit a někdy nevíš, že si na tebe opravdu někdo sahá, nebo jestli se jenom prostě snaží posunout někam jinam a omylem se jako dotkne nebo tak. Takže to bylo dost nepříjemné a vlastně po tý hodině a půl už mi to jako stačilo. A myslím si, že i ta na tělost jakoby automaticky třeba nějak na tebe působí, že prostě se nepotřebuješ už družit znova. Ty jsi naťukla ty drogy, že vlastně když jsi se tam bavila s nějakýma stejně starýma lidma, tak to nebylo třeba téma, nebo že si na to nenarazila. Je tam obecně v Japonsku problém třeba s nějakou drogovou závislostí? No právě mi přijde, že ne. A opravdu jako, nevím, tady prostě jdeš po ulici a občas zacítíš třeba trávu nebo něco. A tam, tam vlastně jako necítíš ani kouř, protože v Japonsku se nesmí ani kouřit na ulici. A vlastně jako jsem se s ním opravdu nikde nikdy nesetkala. A to jako chodím do barů v Japonsku, chodím s madejma lidma a jako fakt nevím, opravdu nevím. A když jsem se jako ptala mých kámošů, protože mě to zajímalo jako regulérně jenom ze zajímavosti, yes. tak uh, vlastně začali jako hrozně mlžit a říkali, ne, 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 to je v Japonsku strašně. Jako to. A měla jsem pocit, jak kdyby se báli, že jsem nějaký tajný policajt. Víš, že jako... to zkoušíš na něj. No, no, no. Říkám, aha, tak. Mám tě. A, tady, policajti, pojďte ho no. zavřít. No, prostituce tam je nelegální úplně. Mm. Je tam nějaká zase ta šedá zóna, že by tam probíhaly nějaký erotický masáže, nebo takhle, že by ty Japonci vlastně, když nemůžou tu prostituci tam mít, tak aspoň tohle? Určitě. Uh, jsou tam hostesky a hostesáci, hostbary uh, host bary a host kluby a vlastně uh, to je taková ulička, je jich jako víc těch ulic v Tokiu, ale na Kabukičo je taková jako hlavní ulice, kde jsou host kluby a to je tak, že tam jsou prostě, ty jdeš kolem toho baru a tam je třeba, já nevím, Máme tady tohle jídlo, tohle jídlo, tohle jídlo, tohle jídlo, jdeš k tomu dalšímu baru a tam. máme tady tyhle holky, tyhle holky, tyhle holky a jsou tam vyfocený, jakože hrozně roztomilý a tak. A ty jsi prostě ten přepracovaný úředník, který jde z té práce, teď se třeba nají a teď jde do toho druhého baru a tam si vybereš tu holku. A ona je jenom hosteska, ona se jako o tebe stará a teď se jako s tebou povídá a teď tě poslouchá, jak to máš těžký v té práci. A říká, Ježiš Maria, a ty tak pracuješ a ty jsi tak šikovný, že to zvládneš. A mým úkolem jako hosteska by bylo, aby se do mě zamiloval. A já budu dělat, Ježíš, ty jsi, ale tak, ty jsi tak silný, že to všechno zvládáš. A ten prostě poblázněný Japonec trošku opilej se úplně zamiluje a chce za mnou přijít další den. A přijde, že já už jsem jako zvedla svoji jako cenu, že jo? No a tak on se zaplatí a takhle vlastně furt zvedáš ty ceny. A ještě ke všemu, třeba já chci dárky, že jo. Takže ty mi koupíš, já nevím, novou vytonku, nebo prostě nový takovýhle věci a já jdu a jdu jí prodat a, a takhle, no. Takže to jsou jako ty host klaby. A je to i, že holky chodí se tady těma klukama, který vypadá jak s anime, mají takový ty účesy A vlastně myslím si, nemám to samozřejmě podložený, ale myslím si, že se samozřejmě můžeme domluvit že jako půjdeme tamhle do love hotelu, když Jasně. přidáš 50 tisíc jenů třeba. Nebo nějakou tu kabelku. K tomu. K tomu, <laughs> k tomu. No takže to, jako samozřejmě jako no. se tam něco takového určitě děje a když jsme točili díl o love hotelech, tak uh, jsme se tam snažili jako najít nějaký dobrý love hotel a byla tam taková jako čekárna na ty pokoje a děli se tam jako zvláštní věci, že jako tam třeba se dělá holka a přišel pán, tak jí dal tašku. A odešel. A ta holka po deseti minutách odešla. A jako myslím si, že tam došlo k nějaký předávce bukví no. čeho. Ale jako jako určitě se dějou takovéhle věci. Jenom se o tom prostě nemluví. No já když viděl ten Love Hotel, ve kterém jste byli, tak jsem si říkal, jako tam asi chodí přesně takovýhle lidi, jako na hmm. tu jednorázovou. Vypadalo no, to velmi zajímavé. Ale ono to je i pro ty páry hodně, protože uh, spousta mladých Japonců pořád bydlí s rodičema. Spousta mladých, uh, jako... Japonec bydlí s rodičema, Japonka bydlí s rodičema, teď spolu chodíte, ale jako chodíte spolu, no tak jako, tak co, tak jdeme do lav Hotelu, že jo? Protože v lav Hotelu si můžeš právě dát jakože rest, to je jeden až třeba tři hodiny, anebo stay, což je jakoby přes noc. No a jako spousta mladých Japonců, kteří spolu regulárně chodí, to fakt využívají jenom jak, Prostě, že nevím, mají rande celý den, jdou do kina, tohle, tohle a potom jdou do love hotelu, protože prostě nemůžou jít domů. To je tam je, uh, máma a papírová stěna, že jo? Takže, takže prostě se to, takže ty love se opravdu využívají i mezi jako v uvozovkách normální populací. Si. Japonci jsou obecně jako tak na ty pravidla na dodržování, že všechno musí lícovat, jo? A takhle. Já když jsem byl v Tokiu, tak uh, jsme právě nastoupili do taxíku a bylo nás víc, bylo nás asi šest a ten taxikář nás normálně vzal, že prostě udělal jako takovou i výjimku, hmm. což podle mě není úplně běžný. to a není, no. Ještě jsem mu teda, možná, možná byl rád, že se nás zbaví nějak, že nás už odveze, protože jsem mu málem zničil dveře. Já, <laughs> uh, oni se otvírají oni, sami, Oni se otvírají a zavírají sami a já jsem pořád se snažil zabouchnout a ono to prostě nešlo, ten mechanismus se se mnou prál a pak mi došlo vlastně, že se to zavírá samo, no. Ty si nakousla ty nemovitosti. To je podle mě jako taky docela velký problém, nebo byt nemovitosti, papírové stěny. To je taky docela velký problém, že protože Japonsko je ostrov, takže to místo je nějak omezený. A to je asi důvod, proč jsou ty nemovitosti a ubytování obecně třeba v Japonsku, tak drahý. Je to vlastně reakce na tu situaci, jsou ty kapsloví ubytování. Je to jako v rámci Nemyslím úspory si. místa? Nemyslím si. Myslím hmm. si, že ty kapsle jsou uh, jakoby pro jednoduchost právě pro ty lidi, kteří pařej a ujede jim, uh, vlak, nebo, nebo tak, že vlastně tam fakt jenom vlezeš a, a jdeš a ty kapsle mají ještě jako tu výhodu, že ty dostaneš pyžamo, dostaneš kartáček, dostaneš masku na obličej, dostaneš vlastně všechny jakoby věci a nemusíš se o nic starat. A ještě se tam můžeš dát snídaní jako a úplně a kafe hmm. a super. A, a, nemyslím si, že to je jako kvůli místu, protože naopak v Japonsku je strašně moc domů a bytů, které jsou jako opuštěný a jenom tam zajou prázdnotou. A myslím si, že kde je to teda jako trošku narvaný, je třeba to Tokio, ale hmm. jako hmm. obecně hmm. prostě celý Japonsko já nevím, jak když tam třeba jsem, tak vůbec nemám pocit, že tam je hodně lidí. Jako vůbec. Jak to všechno funguje, tak mi přijde, že tam je občas méně lidí než tady v Praze, protože tady vždycky do někoho narazíš, nebo prostě nevím, někdo si stoupne a ty kouká a to, a to prostě si tam nestane. Takže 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 nevím, ale ty byty jsou malinký, no, jakože mě to nevadí, já jsem na to zvyklá, ale není to takový, že máš prostě tři plus 1, no. Hmm. To, to, to není standard. Standard je prostě, že máš. Jen třeba 30 metrů, 35 třicet metrů. Což jako mně to přijde velký, mně to přijde tak akorát. Stačí to. No. A hlavně v Japonsku to všechno dává smysl, že jo? Ty tam máš prostě uh, tu koupelnu, která je zároveň, že ty se vlastně sprchuješ v té koupelně, že jako tam nemáš tu ten sprchový kout, nebo prostě, prostě se sprchuješ jako na té podlaze. V té místnosti, jo. <laughs> Přesně tak. A tím pádem ti nezabírá jako 90 metrů prostě vana nebo něco takového. Hmm. Takže, takže tam jsou takové malinký vychytávky, které dávají smysl a potom to může být takhle malý. K tomu, k tomu, k té koupelně se váže jeden takový mýtus nebo věc, kterou jsem zaslechl a to, že když Japonci přijedou do Evropy nebo kamkoliv jinam mimo Japonsko, takže vždycky vytopí hotelový pokoj, protože se začnou právě sprchovat v té místnosti a oni tam nejsou na to připravení, že tam nemají ten odpad. No, no. Tak jestli si někdy něco takového slyšela? Ale ne, ale zase se mi stalo to, že uh, já jsem byla zvyklá, že jo, tak jako když si jdeš dá vanu, že jo, tak si jdeš dá vanu, no si ji napustíš, dáš si vanu a vypustíš, že jo. No a v Japonsku to takhle nefunguje. V Japonsku to funguje tak, že ty si jako osprchuješ, vlastně na té zemi, že jo, a potom vlezeš do té vany, která je jakože, jako kdyby si les do výřivky. Je to prostě mega vařící vana, která už je tam jako napuštěná, ale vykoupe si v ní celá ta rodina. Ale jako už čistá, že jo? Hmm. Protože tam leze po té sprše. Ale mě to vůbec jako nenapadlo, že jo? Prostě, takže jsem ji jako vypustila a tak a doteďka, když přejdu za babičkou a za dědou, tak je to vždycky prostě jako humorná historka, jako u stolu u večeře, prostě, jak Naomi, Naomi Chan jako vypustila vanu a všichni se smějou a já vždycky už úplně... <laughs> prosím vás, už to nechte být prostě. Když jsme probírali takhle uh, tu nějakou přelidněnost nebo vlastně ty, to ubytování, jsou tam i bezdomovci? Jsou, jsou a vlastně vůbec vždycky nechápu, jak to, že je tam jako nechají být, že, že, tam jako můžou v úvozovkách legálně být, ale, ale jsou a jsou hrozně čistý, což vůbec nechápu. Mají většinou Nintendo. Si vždycky kde to jako nabíje. A jak je poznáš, že to jsou bezdomovci? No, ležejí na kartonu. No, to je jediný. A, je. a, to, ale je jich jako uh, docela dost. A, a, to, no, ale jsou prostě, nikdy za tebou nejdou, že chtějí peníze, nebo nikdy jako v úvozovkách neotravujou. A prostě tam jako jsou a přijdou mi hrozně uh, spokojení. Tež žijou z nějakých těch dávek jenom? Asi. Oni žijou, myslím z toho, že vzbírají plechovky všelik a vracej je. A, a to ono. A vlastně obecně v Japonsku, kdybys byl bezdomovec, tak mi přijde, že tě jako nic ve finále nenutí, uh, aby si jako hledal byt, protože to venk ten venkovní život je tak komfortní tam, že je to úplně v pohodě. Protože když si koupíš třeba instantní polívku kaprámen uh, přímo v takovým tom, že to nepotřebuješ ani tu misku, tak si ji můžeš nechat zalejt v tom obchodě jako horkou vodou. Dostaneš vždycky hůlky, dostaneš všechno, můžeš si koupit jakýkoliv hotový jídlo kdekoliv za fakt jako nic. Voda je všude zadarmo, a záchody a, a takovýhle prostě jako o, toaletní služby jsou taky jako všude zadarmo, na každém rohu. A je tam teplo. Takže jako tam fakt není, jako kdyby se tam bydlel v nějakým skvotu, jenom abys měl jako přístřešek, tak mi přijde, že je to takový kempování, jako, že tam není, není to prostě, že, bys, že by ti tam služovala zima, nebo že bys neměl opravdu kde najíst, nebo kde vysprchovat, nebo umejt. Jako to tam všechno je. No. A myslím si, že to jsou hlavně lidi, kteří nechtějí být součástí toho systému z nějakého důvodu. Hmm. To je teda strašně, mě to nedává moc smysl z hlediska toho, že bezdomovci se nemůžou krát, nebo nemůžou kás, asi nekradou, protože je, to v rámci kultury jako nepřijatelný. Nežebraj, to si říkala ty, že sbírají odpadky, zase Japonci moc odpadky na hezem neházej, koše tam taky nejsou, takže vlastně nemůžu ani ty odpadky sbírat z toho koše, tak si říkám, že se ten bezdomovec nemůže nějak jako moc uživit dobře. Že No jako moc ne, ale zase to všechno levný, takže jako mu, mu, stačí asi málo. Hele. Jako, ne, fakt, i teď s mámou jsme zrovna říkali, jsem tam procházela k ním domů a tam je prostě bezdomovec, který je jediný na mostě a ne pod mostem, a je tam prostě celý moje, od mýho dětství tam prostě je. A furt jenom jako tam má puštěný rádio, má tam prostě postavený takový baráček už z na kartonu a je tam a občas hraje Nintendo a prostě nevím. A je tam teda nějaká kriminalita nebo něco, čeho se tam vůbec můžou turisti bát? Jako určitě, jako samozřejmě vždycky bys měl být trošku ostražitej, ale uh, jako, nevím, no, nic se mi tam nepřihodilo, co bych mohla zmínit. Mně se třeba stalo, že jsem seděla na zahrádce uh, v restauraci a něco jsem asi dojedla a odešla jsem a po třech hodinách mi došlo, že jsem tam nechala kabelku. A říkám si, že Maria jsem tam nechala kabelku. Úplně v hysterii jsem běžela zpátky a tomu stolu si nikdo ani neset, protože jsem myslel, že jsem si rezervovala to místo tou kabelkou. Protože třeba když přijdeš uh, do takových těch uh, kaváren, kde se uh, si nejdřív jdeš koupit na bar to kafe a až potom si jdeš sednout, tak většinou nejdřív přijdeš, vybereš si to místo, který si zarezervuješ právě třeba kabelkou, mobilem, prostě tam položí úplně všechno a vezmu si jenom tu peněženku a jdou si to koupit. A teď se vím, že bys to takhle nechal třeba tady. Jako, nebo kdekoliv v Evropě. Hmm. No, mě, mě u nás tak nemusíš musíš ani odejít a zmizí taková velká. No. no právě, mě to přijde vždycky, když sem přijedou vlastně také turisti, nejenom z Japonska, ale asi obecně z Ázie. Tak mi to jich je hrozně líto, vzhledem k tomu, že tady narazí na ty kapsáře, na ty ruličkáře, co tady mění, že o ty falešní prachy. Oni na to nejsou zvyklí, oni to nikdy nezažili, no. proto vlastně by je nenapadlo, že za nimi někdo přijde a začne u bankomatu navízet falešný peníze. A... Proto je pro nás možná trošku nepochopitelný, že na to skočí, ale pro ně je nepochopitelný, že něco takového se tady děje. A já vždycky právě, když jsem dlouho v tom Japonsku, tak když se vrátím, tak jsem najednou, taky najednou si musím jako uvědomit, že jsem tady. Nemůžu tady nechat ty věci a odejít nebo prostě mít mobil v zadní kapse a neřešit to. Prostě je to, je to, je to jiný, no. A nedivím se těm Japoncům nebo obecně jako těm turistům, že je právě takhle okradnou, no. Můj kamarád Japonec jel na tour po Evropě a začínal v Paříži a skončil v Paříži, protože mu ukradli pas a on musel na ambasádu a jako končila jeho tour a letěl zpátky, takže, hmm. takže to ano. Takže. Co by byla nejlepší destinace. Ne? My zrovna jsme taky byli okradeni v Paříži, když jsme natáčeli, jsme dělali takovou evropskou tour. A Ale my jsme se nechali schválně jako okrát. No jasně, no a my jsme to jako tomu šli naproti, že my jsme právě točili o tom, jestli nás tam okradou nebo ne. A... Ale tam je to fakt hned, no. Hmm. A bylo to, bylo to hned, no. A my jsme, vlastně, když jsem byl ještě v tom Japonsku, v Tokiu, tak jsme objevili takové jako místo, kde bylo strašně moc jako odpadků a krabic, asi připravených na odvoz, nebo nevím, prostě někdo tam něco takového jako vyhodil. A bylo tam asi 20 nebo 30 takových těch průhledných dešníků zapíchlých jako mezi těma odpadkama v, tě, v tom. A bylo to jako, vypadalo to, že to je vyhozený. Teda, mm. nevím to samozřejmě stoprocentně, ale vypadalo to, že to je vyhozený a nikdy široko daleko nikdo nebyl. A ah, tak jsme si ty deštníky vzali a pak jsme je prostě jako používali. Myslím. Tak si říkám, jestli to je jako běžný, že se jako nový věci vyhazují, protože s nimi nic nebylo. Nebo nebo, prostě ne, jako, nebo jestli jsme někoho okradli, že to tam mělo položený. Ne, deštníky, průhledný deštníky, no. to je pro mě jako esence japonská. Hmm. A uh, taky no, já jako deštník jsem si v Japonsku nikdy nekoupila. <laughs> Vždycky si ho takhle někde vezmu, protože uh, to je taková věc, kterou všichni Japonci ztrácejí, zapomínají, anebo. To je právě asi největší kriminalita je deštníková, přímo je k tomu slovo kasa do robo. Kasa je dešník do robo je zloděj. A kasa do robo je prostě jako to, co se tam opravdu děje, když začne pršet, tak když kolem právě nějakého kombiny nebo kolem nějakého obchodu, protože ty dešníky se nechávají před, aby se nenamokřil uvnitř. No, tak prostě jdeš a vezmeš se ho, prší, jo. No, takže to se jakoby, uh, to, se krade, nejvíc a u metra jsou třeba uh, takový jako skřínky na dešníky na zámek aby ti to jako nikdo No hmm. ale jinak jsou, že jo, ty deštníky stojí 500 100, 100 100 korun. Takže to, ale uh, právě je jich potom jako přehršel, že se jako strašně uh, hromadějí ty deštníky třeba u různých kaváren nebo, nebo hmm. tak, takže potom se takhle vyhazují, a můžeš se asi vzít, já si taky já vždycky beru a nemám pocit, že bych jako okrádala. Ale ty odpadky venku právě hmm. jsou kvůli tomu, že v Japonsku nemůžeš netřídit to je vlastně jako nemožný a venku nejsou uh, odpadkový koše, kvůli tomu, že tam jednou byl nějaký atentát a kvůli tomu se odstranily, se hodila nějaká bomba prostě do, mm. do koše a kvůli tomu se odstranily všechny koše, aby se to jako už nestalo. No a vlastně ty si veškerý ty odpadky neseš domů? A nebo do těch různých kombinů, těch benzínek uh, pro lidi tam tu a tam, občas mají nějaký koš, ale není to úplně jako stoprocentní, tedy veškerý ten bordel taháš domů a doma ho jako rozřadíš a víš, že v pondělí se dávají prostě uh, petky, v úterý se dávají plechovky, ve středu se dává papír a to se musí vyndat před ten barák a vlastně to takhle tam vždycky vyneseš a potom tam jsou takovýhle právě pitlíčky všude je po ulicích, ale dává to tam, dávají to tam v určitý čas, aby se to tam jako neválelo celý den. Jakou má Japonsko nebo obecně jako Japonci vztah uh, s okolníma zeměma, speciálně s Čínou? Berou to jako nějakou hrozbu pro ně potenciální? Jako upřímně nedovedu to říct, nejsem hmm. asi odborník na tady to uh, téma, ale mně se tam třeba přihodilo, že jsem šla po Harajuku, což je taková jako rostomilá čtvrť, a najednou tam přijeli úplně strašně moc tanků, vojáků a to jsem v životě jsem neviděla nic takového v Japonsku a jako, bylo to docela i A potom jsem se dozvěděla, že právě jako ze Severní Koreji vystřelili prostě rakety, které jako přelítly Japonsko. Ale že se to děje docela často, že prostě střílej před Japonsko nebo za Japonsko, ale jako neohlásej to. A prostě to vystřelej, no, a teď jako hmm. panika, že? co máme dělat. Takže tam jako najeli ty vojáci, který by nic neudělali, že hmm. protože tam prostě jenom najeli a teď jako tak jsme tady. Hmm. Ale vlastně jako nevím, no. Nepřijdeme to úplně OK. A vztah k Američanům, vzhledem k té historii, která tam byla při druhé světové válce? Já upřímně nevím, jak to je, ale vím, že tam mají nějakou tu uh, ústavu, uh, která právě zakazuje Japoncům uh, dělat jakýkoliv ozbrojený m, cokoliv uh, mimo Japonsko, hmm. a že vlastně Amerika nad níma má docela v tomhle jako, jako mají docela ESO, ale. Není to tak, že by prostě Japonec nesnášel Američana vůbec jako ten, uh, když, když se podíváš na to Japonsko, tak nejoblíbenější sport je, uh, ještě se tomu říká česky nebo česky anglicky. Baseball. V baseball. Hmm. Uh, japonštině se tomu říká. Yakyu. A je to fakt jako nejvíc populární sport. A to je přece americký sport. A víš, že tam máš jako spoustu takových těch amerických vlivů, máš tam všude burgery, máš tam vafle, uh, ty pankeky, ty hmm. uh, lívance a jo, tak, jo. takže jako. No i ta vojenská přítomnost je tam pořád jako dost velká. No a vlastně, jako nepřijdeme, že by to bylo tak, že, že by nesnášeli Američany. Vůbec. To, to tam fakt není. Tak one... Po druhý světový byl vlastně okupovaný že Amerikou až do 52. A pak vlastně tu ústavu jim napsali vyloženě američani. Jako asi z 90% je to prostě jako americká ústava. A snažili se o to, aby, aby to byl demokratický stát, který bude pro OSN, takže se je snažili jako přetvořit k obrazu svému. Přesně tak. A teď se víme, jak Japonci na tom jsou s angličtinou. Takže to podle mě jako nad tím nátlakem prostě všechno prostě podepsali, podepsali a, a, a bylo. Asi, asi, i kdyby tomu rozuměli, co tam bylo, no, tak to tak, stejně podepíšou. Tak jako no. protože prostě to byla okupace, no, jako mm. tenkrát. Když si vzpomeneme na Fukushimu, na, na tu, tragédii, která se tam stala, já teda nevím, kde bydli tvoji prarodiče, ale ovlivnilo je to nějak, pocítilo nějak jako vlastně tu tragédii, která se tam stala, nějaký ty následky toho? Ty bydlejí docela daleko, takže, hmm. takže moc ne, ale uh, my jsme tam zrovna byli, uh, když to, to se stalo 2011 a týden předtím, než se to stalo, tak já jsem s mámou odletěla a můj táta zůstal v Japonsku kvůli nějaký práci. A ono jako by ten, uh, ten, uh, ten smok, že, který kterýho se všichni obávali, tak uh, ten právě šel na Tokio a tak. A táta byl v Tokiu. A ono to není moc daleko, ta Fukushima, My jsme tam měli metrem se třeba jako hodinu, jako není to, není, není to fakt daleko. A mm, jako by mě začaly chodit strašně moc zpráv, jako jsi v pohodě, tohle, támhle to. A já už jsem byla jako dávno v Čechách a v té době myslím jako ještě ne Instagram a takovéhle věci, jako kdyby zdával dával storyčka, aby všichni věděli, že jsem hmm. jako tady, tak, uh, tak to, tak to nebylo. No a přišlo mi strašně moc zpráv, že jsem jako OK a tak a říkám jako co? co, se jako děje, nebo jako, o co jde, no, jako Fukuši má tohle, tohle. Říkám, aha, ježiš, táta tam je, tak jsme volali s mámou, nebral to úplně, jako, ježiš, my jsme začali panikařit a potom jako to, a to zved a my, tati, ježiš, jsi pojď, jo, dobrý, jako, co je, jako, o co jde, no, Fukushima. jo, no, jo, no. A my, aha, ok, no, takže to není jako takový drama, jako to se tady řeší. Ne, ne, v pohodě a jako nepřestali pracovat, nic, prostě normálně jak se jako jelo dál. A Prostě uh, ta Fukushima, já jsem tam potom jela, protože mě to zajímalo, to bylo kolik? 2019, takže uh, ani ne, deset let potom vlastně. A uh, je to tam, jako pro mě to byl velký zážitek, protože jsem v životě neviděla Japonsko z téhle stránky. Tam jsou prostě, ty můžeš dojet na takovou stanici, která je poslední tím metrem, a tam můžeš nastoupit na autobus a jedeš kolem té elektrárny po takové dálnici a dojedeš do jiného města, ale nesmíš nikde na té dálnici zastavit ani přibrzdit, prostě nic. A jedeš tím busem, který je úplně jako, to byl prostě bizár totální. Jedeš tím autobusem, ve kterým je paní, která mluví a říká, tak po pravé straně vidíme toto a toto a právě projíždím. A ty to jako říká hrozně jako rostomilé, tam je ten autobusák, my jediný dva prostě s tím kameramanem v tom autobuse, úplně vod. The fuck? <laughs> a tam pak celou cestu jsou prostě rezaví auta, prázdný game centra. Pak tam byl, již má, pamatuju, supermarket, na kterým bylo napsaný One Life, jako fakt jako divný, všechno prorostlý různýma uh, kitkama a tak pak vidíš tu elektrárnu a všude po té cestě ještě jsou týpci, který mají, a to všechno před pandemí, takže jako uh, lidi, kteří mají takové ty obleky, roušky a tak, to nebylo úplně jako, že, že by se potkával na letišti a ty tam stojí celou dobu uh, podél té uh, dálnice a takhle jako dělají, že máš prostě jet a jedete, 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 dojedete do toho města a tam to město jako tě vy, tě vyplivnou na takovým nádraží a tam stojí ten autobus a vystoupil ten autobusák a začal čistit ten autobus, který byl úplně nablízkaný už předtím a on ho prostě znova celý začal mít a ta paní tam jenom jako seděla a sež se si jako usmívala a fakt to bylo jako z Falloutu třeba. A teď tam všude byly jenom ty baráky prázdný, který byly ale jako zařízený, že jo. Úplně prostě, jak, jak kdybyste tady opustil a všechno by tady zůstalo. Mikrofon na svém místě, Kafe by tam furt bylo a, a tak. Byla tam benzínka, prostě všechno tam, všechno tam bylo v těch regálech. jako Bylo to fakt strašidelný. No a my jsme se tam tak jako procházeli a teď jsme mohli vlízt do toho baráku, ale přišlo nám to takový hrozně, uh, jako že bychom nerespektovali ty ty lidi, protože ty lidi uh, to opustili takhle s tím, že se tam vrátí. A vlastně tam nechali ty věci, protože si pořád mysleli, že tam třeba jednoho dne se vrátí a vezmou si to a tak. No a deš, deš, deš a najednou kavárna. K funkční. No, ano, okay. úplně. Taky divný, ne? Tak jsme tam jako přišli a pán tam prostě dělal překapávaný kafe, jako Hendry, úplně dobrý den, poseďte se, a že jestli si dáme dort, tak jsme si dali dort. Pak <laughs> jako divný, tam sedíš, tak jako jíš ten dort, tam nikde nic. Prostě máš pocit, že tam za chvilku, jak ve westernu, přeletí takový ten chomáč, že jo? <laughs> a prostě tohle celý a my jako, OK, tak to máme asi jako natočený, tak, tak asi jako jdem. A ty jsme se vrátili, že bychom chtěli jako zase na ten autobus a ta paní, že to jde až za 7 hodin. <laughs> tak co tady budeme dělat, že jo? Tak jako jestli si nemůžeme zavolat taxík a ona, že by musel přijet jako z toho jiného města a my jako OK, ať ho prostě zavolají, že to nevadí. No a zavolali nám toho taxikáře a my jsme ho přemluvili, aby nám přizastavil u té elektrárny a normálně úplně na nás naběhli všichni v těch skafandrech, hmm. jakože okamžitě musíme jet pryč a tak a v životě jsem neviděla takovýhle oči zla jako u nějakého Japonce a jako jeli jsme dál a dali jsme mu 10 tisíc jenů a, a, a bylo no, ale bylo to fakt jako divný. jako takový to modelový městečko s Indiana Jonesem, mi to trošku připomnělo, nebo... A neskoušeli jste tam v rámci natáčení si vyjednat právě nějakou tour, protože jsem viděl spoustu jako novinářů, že měli možnost jít vlastně ve Skafandrech třeba i jako blíž k té elektrárně. No, ale... jo, taky jsme na to koukali, ale na to jsme neměli úplně peníze. Hmm. A, a vlastně to jako musíš fakt domlouvat třeba rok dopředu, nebo tak. No. Ale zajímavý je třeba, že oni se tu Fukushimu fakt snaží nakopnout. A opravdu ta naděje tam je a právě. Tak dá to dohromady. Mm -hmm. Hmm. A uh, ta. Obecně jako ty lidi tam chtějí žít zpátky, protože to je prostě jejich domov. A uh, třeba ten olympijský bych z pochodní začínal právě ve Fukušimě. A všechny ty pugety, které dostávali olympionici, tak uh, ty, ty, jako co vyhráli, tak tam měli uh, slunečnice z uh, Fukushimy, protože oni se tam zasily ty slunečnice, které vytahávají tu radiaci ze země. A vlastně se... Jako vysadili na takový kopec, kde umřeli ty dě jako děti, které vyběhly na ten kopec a smetla je to tsunami. Takže uh, tam je takový symbolický kopec, kde rostou uh, slunečnice, které se potom právě dávaly těm olympionikům. Jídlo bylo s Fukušimi. Takže a dostali a tak. všichni radioaktivní slunečnice teď. No, ale mělo by to být prej všechno safe a i to jídlo právě bylo s Fukušimi. Hmm. Takže, uh, takže jestli přijedou svítící sportovci, tak uvidíme. Ale, ale to ono, třeba Korea byla jako zásadně proti, že nechtějí jíst to jídlo z, z Fukušimi. A vlastně si tam zaží, za, za, zařídili svůj vlastní catering. Nějaký. Mě překvapuje, že říkáš, že se ty lidi chtějí vracet, protože v té tvoje reportáži ty si říkala, že z nějakých těch. 15-17 tisíc, co byli původně v tom městečku, tak se vrátilo zatím jenom 700, i když hmm. prohlásili, že už je to jako možný se vrátit do těch domů. Je to z toho důvodu, že se zatím bojí, že by to nemuselo být OK, nebo už prostě ten život si zařídil někde jinde, ani se tam neplánuje. Asi taková kombinace, si myslím. Hmm. A spousta lidí tam třeba jelo a vyzvedlo si nějaký ty věci a už prostě žije jako jinde. Ale uh, fakt jsme tam potkávali třeba různý farmáři, kteří to tam jako vokopávali a vytrhávali plevel a tak. No. Takže, takže ty lidi tam jsou. A ale a, a, už je to třeba čtyři roky, co jsme to točili, že jo? takže no. bůh ví, kolik lidí se tam opravdu teď vrátilo, ale všude tam byly ty nápisy, že jako my to společně zvládneme a bude to dobrý a tak a Myslím si, že oni to opravdu chtějí dát dohromady. A jako myslím, nevím, nevím, jak moc jako, to může být radiace no. v kytce. Hmm. Jakože všechny ty věci tam byly nechané asi tak, jak to ve spěchu opustili, že teď se proto ani nevrátili. Já hmm. vím, že tam nahlížá do nějakého toho dětského pokoje a tam byly ty hračky nebo takhle. Hello Kitty všude. No, no, no. v, půdě, v půdě se říká, že zůstává jako nejdýl ta radiace. Proto hmm. no. je vlastně i důvod, proč se podle mě zrovna ve Fukušu mě schrnovala ta půda těma bagrama jo, a no. odváželo se to z těch pitých někam. A ty pytle byly teda všude kolem. Jo, o, jo. A říká, právě jsme to tam řešili nějak s těma pánama a oni nám říkali, že uh, je strašně drahý uh, zlikvidovat ten odpad a proto tam zatím je v těch pytlích, jakoby, uh, prostě tam. No. Hmm, a, hmm. a bylo to jako, bylo to fakt strašidelný a byl to pro mě hodně silný zážitek, protože jsem to fakt poprvé viděla něco takového na vlastní oči a bylo, bylo mi z toho spíš jako, jako smutno kvůli tomu, jak ty Japonci se fakt jako snaží to všechno dát vždycky dohromady a ty se jako stane taková věc. Takže to, no, spíš jako to, jak se snaží, tak to mě tak jako dojelo. A vím, že třeba v, na Ukrajině nebo v tom v Pripiaču v té vesničce, tak tam se měří vlastně, když člověk jde na nějakou tutur, ta dozimetrem mm. prostě, jestli nějak jako nesvítí v úzovkách, jestli není radioaktivní. tohle se vás nějak netýkalo. Ne, ne, my jsme tam fakt jeli úplně, jako že jsme nevěděli, co nás čeká. Prostě jsme zřejmě jedeme na konečnou a uvidíme, co se stane, kam až se dostaneme. To bylo prostě jako celý. Hele, Zajtra to jdem zkusit natočit. Jo, Aj, ale že jen. to ne, nebyla ani jako nějaká oficiální tour, nebo jo? Ne, vůbec. To, to bylo prostě bylo jen fakt, jako linka řekli... autobusu, která prostě jo. jede na to místo jo. zrovna náhodou. No, ne, fakt jsme si řekli, jedeme, uvidíme. Hmm. Třeba z toho nic nebude, ale prostě jedem. A ty si říkala teda, že uh, prarodiče to nějak neovlivnilo, teda ta situace, protože jsme byli celkem daleko, ale zažili nějaký zemětřesení nebo, nebo vlnu tsunami třeba? No, zemětřesení jsem zažila i já, jako hmm. několikrát. To, to, je většinou na denním pořádku skoro. Uh, fakt vlastně třeba teď na jaře jsem jich zažila třeba 12. A to je, že fakt se ti klepe úplně všechno. A jediný, co je trošku jako divný, že třeba nevíš, jako kdy to skončí. Víš, že jako chvilku se to říká, jako ha, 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 ale za chvilku už se třeba trvá 30 vteřin a už si říká, no tak už by to jako mohlo přestat, teď se jako ve 14. patře, teď se to všechno jako hejbe, ale nikdy jsem nezažila díky bohu nějaký zemětřesení, kde by jako padaly úplně jako brutální, nevím, prostě všechny poličky a tak, jo. Ale no, taky hrozně záleží, kde seš, protože to hmm. zemětřesení je třeba v celém Tokiu, ale jenom v jedné čtvrti je to fakt silný třeba. No, takže takže to uh, zažila jsem dohromady, nevím, třeba 20 zemětřesení, ale nikdy to nebylo nějak zásadní. Jednou jsem se fakt jako bála, ale nic se nestalo. A pokud babička s dědou zažila nějaké velké zemětřesení nebo tsunami přímo, tak, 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 o tom nevím. Takže, takže spíš bych řekla, že ne. A proč jsou ty domy, aby ty papírový, nebo jako, jak to vždycky říkáš, papírový? No, ono se říká právě taky, aby se to když tak dalo rychle do kupy, no. A, Při a, to, a taky spoustu baráků a tak podobně se v Japonsku staví většinou na 10 až 20 let a potom se prostě zboří a postaví se novej. Um, a třeba Děda s babičkou jsou protestanti, mají tam v tom svém městě kostel. A ten kostel se prostě po 20, let, po 20 letech prostě zboří a postaví se novej. A je to skoro, proto třeba i Tokio je pro mě vždycky tak hrozně zajímavý, že se tam vrátíš po roce a jdeš do ty svojí oblíbený čtvrtě je úplně jiný prostě, protože tam se prostě všechno boří a staví znova a furt a mají to vždycky hrozně rychle postavený, takže vlastně za chvilku přijdeš, ta ulice tam vůbec není a říkáš si úplně, tak byla ale to moje kavárna prostě a, a, je, ale naproti v novým baráku prostě a, a, a je to, není to takový, to, že postavíme tady barák a bude tady 200 let. Jaký mají Japonci vztah k císaři? Ty jo, to je těžká otázka, podle mě ho norm, jako, není to podle mě, jako třeba Briti mají ke královské rodině, ale je to, že ho prostě respektují a je to prostě císař. On nemá tu výkonnou moc, že jo, to má premiér, mm -hmm. takže je to spíš taková postava, jako respektovat? Symbol. Symbol, spíš. symbol. A dovolej si ho i kritizovat? Nebo to je taky... Jo, tak jako takovýhle dozvory... si... Není to jako, že tady jdeš do hospody a slyšíš od vedlejšího jak tam někdo kritizuje prezidenta a premiéra a takhle. To je běžný třeba v Japonsku? je upřímně nevím. Ne, tady ty není to politick... téma politika no, tam no, úplně, že byste no. se bavili. A není to hlavně mo moc moje téma. Takže <laughs> to... No, a, a můj kámoši v Japonsku to fakt taky neřeší, takže Takže nevím, no. Já jsem byl v tom císařském parku asi, mm -hmm. který je podle mě od toho okolo toho paláce, a zrovna právě vyjížděla nějaká jako kolona limuzín a všichni strašně mávali, mm -hmm. tak jsem si říkal, že je možný, že tam zrovna třeba ten císař je. Je to nebo možný, nebo, ne? no a ona byla i změna éry, že jo, tak a, ta, a taky jsem si teda upřímně představovala, že když je změna éry, že to bude jako velkolepý a vlastně to bylo jenom jako jo, změna éry super, a asi vlastně jako konec. A, a to a představovala jsem si nějaký festivaly obrovský a ohňostroje a nějak se to jako neřešilo. A ono, jako to změna éry nic jako není, že jo? To je jenom prostě, nevím, kdyby měl nový rok nebo něco takového, ale, ale, to ono. přijde mi, že to je takový jako všechno rostomilý, no. Že jako mm. jo, super, a, a, dál se to jako neřeší. Jak tě přijela ta část rodiny z Japonska? Protože co jsem slyšel, teď nevím, to říká přímo ty nebo tvoje mamka, že ona to měla těší jako ta Blondýna evropanka mm. ještě vlastně rozvedená byla v tu dobu? Je to tak? No, když rozváděla. Rozváděla se. Tak mě asi to taky těší. Ne, já ne. A nejlehčí to měl úplně můj bratr, který uh, je vlastně z mámenýho prvního manželství, modrokej blondýňák, měl takový ten účes na hrnec. Uh, a vlastně to byl jako podle mě ten spojovák toho, že uh, babička s dědou japonský jako přijali moji mámu, protože ten tam jako naběh a úplně jako babi, děda, jo? A úplně roztomilej prostě modrý klučík, jak nevím, od matlíkový, kdyby ho nakreslila a prostě okamžitě se staly hvězdama v tom městě, že jo. Jakože mají toho roztomilého kluka blondětýho a to bylo furt jako, ježiš, tady rostomilé, je tohle, tohle a byly úplně hvězdy prostě. Takže uh, díky tomu podle mě uh, přijali tu mámu mnohem jednodušejíc. i když je to vlastně divný, protože je to jako jiný syn a tohle, dámhle to, ale brácha jim říká na moje babi dědo a, a to a bydlel u nich a chodil na základku, takže uh, rodiče ho poslali na, na vyučenou prostě <laughs> k babice a dědovi a chodil tam do první třídy, no, takže, uh -huh. uh, takže si to tam hezky jako užil a přijdeme občas, že můj brácha, ačkoliv tak nevypadá, je možná občas větší Japonec, než my uh, všichni dohromady a i mýmu tátovi říká tati, takže on je fakt jako fakt Japonec, no. No, takový, takový, vajíčko, vlastně zvenku bílej a uvnitř <laughs> No, takže to, takže, takže, to je jako totální oponec a já jsem to měla jako úplně v pohodě. Tam, tam se vůbec neřešilo, že, že by, tam se nic neřešilo takhle. A, a máma to měla jenom ze začátku těžký, ale já se jako taky ničemu nedivím, no, tak při, vod, odletí ti jako syn někam a najednou ti řekne, je, yeah, já se budu ženit hmm. a beru si tady prostě modrou blondýnu v 89. roce ještě, kdy, hmm. kdy, prostě se to jako nějak jako neto. Takže, takže to muselo být šok pro protestantskou uh, japonskou rodinu. To bylo v nějakém filmu, ne? Že říkají mi banán, se žlutý na povrchu a bílej No, umět. to jsem já, <laughs> a je <vybráchlé> vajíčko. <laughs> Já tady mám jedno téma takový, který dost často rezonuje v rámci jako nějakých e ekoaktivistů a takhle, a to je Lov Velryb, well mm -hmm. který se v roce 2019 po 23, dvac, ne, po 3. Tři, po 32 letech takhle. Mm -hmm. Po 32 letech obnovil vlastně ten v, v Japonsku. A to v rámci té komerční sféry, protože byl jako dovolený v rámci nějakých vědeckých výzkumů. Tak je to téma, který řeší ty okolní státy, protože vlastně se toho nějak neúčastnějí a berou to, že jsou tím nějak pohoršený? A nebo se to řeší i v Japonsku? Hele, uh, jako já právě nejsem úplně jako obecně odborník na Japonsko, takže jako nemám asi odpověď úplně na všechno, ale uh, není to tak, že prostě přijdeš do, nevím, do nějaký nádražky a mají tam velerybu, hmm. Jako není to běžná věc, já jsem na to narazila třeba jednou v životě uh, na tom nejslavnějším rybím trhu, ale Mm, jako vlastně, vlastně nevím, nikdy jsem v restauraci to neviděla hmm. a není to ani, že by si to Japonci dávali třeba na Vánoce, víš, nebo jako že by to hmm. bylo nějaký slavnostní jídlo. Spíš se tomu říkala, dřív se říkalo, že to mají jíst holky, protože je to nízkokalorický a je tam hodně proteinu. Ale jako fakt jsem vlastně neviděla Japonce jíst velrybu a. A Já jsem to ochutnala teda, ale vlastně to není ani, že bych jako měla chuť si to dát někdy znova. Tak, chuťově to není nějaký zásadně úžasný. A, a, to, a přijde mi, nebo já jsem slyšela, že prej, že prej to lovení je mnohem horší třeba v Norsku a v těch severských hmm. zemí, než v Japonsku. Co je na tom pravdy jako absolutně netuším, ale s takovým tím běžným životem, když jsi v Japonsku, tak se fakt na meníčku s valerybou nesetkáš. Hmm. Já jsem si právě říkal, jestli to je jako nějak součást jejich kultury, že se toho jako nechtějí vzdát, že prostě přesto vlak nejede, stejně jako, já nevím, v Portugalsku a ve Španělsku prostě bíčí zápasy a takovéhle věci, že, jako, prostě ne, to takhle prostě bude, je to, je to, nějaká naše kulturní památka, proto i my budeme jíst jako velryby a to se ty říká, že to není zase tak běžný, tak to bude asi v nějakých těch úplně mega fancy mm. restauracích, že jo, stejně tak jako nějaký žeroučí poutve a tak. Asi jo, no. asi to jako Upřímně ani nevím, kam bych šla, kdybych byla v Japonsku a řekla si, ty jo, chci si dát velrybu, hmm. tak asi půjdu na ten trh, ale já ani nevím, jestli to byla velryba. Víš, jako. Říkali. Říkali, no. Mají tam nápis, no tak jako, Já nevím, já nevrozeznám většinou... Ne, mušle od mušle, jo? Tak jako... Nevím, nevím. Ale fakt na meničku se s tím normálně běžně v žádný restauraci v Tokiu jsem to fakt neviděl. Hmm. Já jsem viděl i nějaký dokument na YouTube nebo na Netflixu, to bylo teď nevím, kde právě nějaký americký reporter se snažil jako dostat k nějakým právě těm těm přístavům, kde loví ty ryby hmm. a se jako něco natočit a bylo to úplně extrémně hlídaný místo. Hmm. Že Že do dokonce říkali, že nějak sledovali i jako hotelu, kdy se ubytovali, protože už jako se... Jako v Japonsku? No, že když se jo. jako ubytovali a právě dávali tam jako důvod příjezdu a řekli, že jsou prostě novináři, že něco točí, A tím, že se ubytovali z té oblasti, která je vlastně. nějaká jako prostě zakázaná jako na to, aby se tam vůbec něco natáčelo, tak automaticky je sledovali, že oni vyjeli z hotelu mm. a už je jako sledovali, měli dokonce podezření, že prej sledují i na tom pokoji, což teda jako nevím, jestli nějak to jako už prokázali. To jak Severní Korea <laughs> úplně. Právě, já jsem si říkal, jako, že to spíš, že mi to na Japonsku moc nesedí, že mm. Japonce vždycky berou jako takový mírumilovný milovný jako lidi, kteří prostě udělají všechno podle pravidel tak e, zajímavý. A bylo to právě v rámci toho, že oni tam chtěli točit nějaký dokument o nějakém tom nelegálním lovu, ještě když to bylo zakázané. No. no, jako možný to je, já hmm. opravdu nevím, no. Ale fakt takový ten normální život, tak řekla bych, že i spousta Japonců to za celý život jako neochutná. A ten fish tak tak změnila, ten zrušili, ne? No, oni zrušili to, aby se mohl dívat na to, na to, na ty aukce, jo. ale ten, jakoby, rybí market, který tam má ten street food, tak ten tam furt je. Jo. Ale ten market zrušili hlavně kvůli Loganovi Paulovi tenkrát, protože on tam nějak naběh a udělal tam hrozný jako uh, scény a dělal tam fakt jako blbosti. Takže to se zrušilo, zakázalo se to veřejnosti a přesunulo se to, přesunulo se to jinam. Jakože tam dělal blbosti jako s těma koupil, koupil, třeba chobotnice a začal tam házet a, a, a tak, no. On celkově asi neudělal moc dobrý videa v Japonsku. Celkově no. tam jako udělal no. spoustu zajímavých videí, no který, uh, který, No nejznámější který bolel, jako no. špatně je to samozřejmě z toho lesa sebevrahu. No. Čím to je, že zrovna tenhle ten les přitahuje ty sebevrahy? Je to... On byl v nějaký knížce. On byl v nějaký knížce, kde se ta hlavní hrdinka, myslím, uh, šla právě za sebe do tohohle lesa. No a, a to. Uh, takže to všichni začali dělat jako na poput, toho. No, tak ta, Přesně, no, když v Japonsku začne být něco slavného, tak to. A i Japonci právě skáčou třeba jenom pod jednu linku metra, protože když skočíš pod tuhle linku metra, tak je nejlevnější na úklid a tím pádem to musí zaplatit, že ta rodina pozůstala, pokud je. Takže takže v respektu k té rodině chceš, aby to měli co nejmíň finančně náročný, takže vlastně skočíš pod tuhle linku. Ten ten les je zase, že ten pán, že, co to tam hlídá, tak chodí jednou týdně po těch různých provazech. Jak, uh, když, když se tam třeba za sebe vraždit, ale nejsi úplně jistý, tak přivážeš na začátku té cesty provaz a jdeš, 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 jdeš a když se rozhodneš, tak se jako zabiješ a když se ale rozhodneš, že si chceš vrátit, tak jdeš zpátky podél toho provazu, protože jako, jsi se snad ztratil. Jo. A boudil bys tam třeba a nakonec bys umřel nahlad třeba, no. Takže ten pán chodí potom takhle po těch provazech a hledá, jestli na konci někoho najde nebo ne, no. Takže uh, je to taky i z praktického důvodu, že když se jdeš teda za sebe vraždit tam, tak ti jako většinou najdou, že to, je, to jsem ne, neslyšel s těma opravazami ani. Já jsem prostě myslel, že náhodou tam vždycky někoho objevíš a hlad. Kručíme v děže, pardon. <laughs> v pohodě, nám zachytečně taky. <laughs> a ten důvod toho vysokého počtu sebevražd, je to nějaká ta přepracovanost? No, já myslím, že to je ten tlak obecně. Hmm. Uh, protože i teď třeba, jak uh, teď jsem četla spoustu článků uh, ohledně toho, že i jak je ten tlak té pandemie na studenty hodně, že jako nemůžou nikam cestovat, že nemůžou třeba do školy, nemůžou tohle, všechno dělají online, nechodí mezi ty skupiny další, tak jako je vysoká uh, míra jako sebevražd právě teď mezi studentama a říká se, že to je právě kvůli té pandemii, že jako odstřihla a bojej se třeba a děsí se všech možných věcí, jak bude život dál. Potom je, když třeba selžeš v práci a jako nedaří se ti ta kariéra nebo tak, takže je tam jako spoustu faktorů a myslím si, že to je hlavně i kvůli tomu, že sebevražda v Japonsku není z toho křesťanského pohledu jako tady hřích, ale je to vlastně jediný způsob, jak si zachovat tu tvář. Že jo? už od samurajů, kdy prostě hmm. dělali se puku a tak. Tak to je prostě takový, jako já jsem to pokazil, tak jdu ty následky, že? Jdu se prostě jako za sebe vraždit, aby se jako ukázal, ano, vím, že to byl prostě problém, můžu za to já a tohle je prostě můj trest v uvozovkách. Hmm. To, je, to je to, a jak si říkala, že to musí zaplatit pak ta rodina, vlastně u, uklid té linky. To u nás asi není, ne? že jako, když se někdo zabije, že by jo, pak ta nevím, rodina, no. že by to šlo za ním. Podle mě to je prostě, že to je. Já nevím, za kým to jde. Podle mě ne. Mě jako neslyšel jsem nikdy, že by někoho zaklepali. A tady, jak se vám zabil včera manžel, tak pojďte si to uklidit nebo zaplatit, to podle mě jako, bylo vlastně, nebo, To neslyšel takhle. Podle mě to zaplatí stát, no. A to je právě... teda zajímavý, že jako že pak jako jim přijde prostě složenka, nebo? Nevím, jestli složenka, no. ale prostě jde to za to, tou to rodinou, no. A právě proto i, jak jsem říkala, že je spoustu prázdných domů v Japonsku, tak to je právě, že tam třeba někdo ze stárne umře a nikdo už ho nenajde, protože uh, prostě nemá tu rodinu už dál a Japonci jsou hodně pověrčiví a už tam třeba nechtějí, jako nikdo ten barák nechce koupit, že jo? Takže tam vlastně chátra, no. A když hmm. už ho najdou, teda. Je zvláštní, že tolik sebevražd tam je, tak málo vražd. Nějakou obstaraci střelnou zbraně je tam de facto podle mě nemožný. Mm. Má třeba policie na ulici tam vůbec střelnou zbraň? Nebo ani tají nenosí? Má Myslím to třeba si, že je nenosej, no. Myslím si, že je nenosej. Já si myslím, že jsem snad taky viděl nějaký záběry a to bylo snad z Olympiády a viděl jsem tam snad nějakého policistu a koukal jsem a taky jsem u něj zbraň neviděl no. a pak až u něj jakoho příslušníka jako no. armády přímo. No. Tak jsem si říkal, jestli vůbec i ta policie tam nosí zbraně. Já myslím, že policie nenosí zbraň, hmm. no, že mají takový ten třeba takový ten obušek. No, obušek no. Hmm. A zbraně tam jsou úplně nelegální, nebo nevíš, jak je to tam jo, jako se střelným no, zbraním? Taky nevím. Úplně. Nemáš pistole. A, Protože nevím, to, nůž. Já vždycky, když, <laughs> Vždy jsem, <can. laughs> když už jsem přesně slyšel nějaký ten případ, že tam došlo k nějaký vraždě, tak to bylo nožem, nebo mm. nebo přesně nějakou takovou jako sečnou zbraní, ale nebylo to tím, že by někdo. No, pomělo. ne, teď jak, jsem, teď, jak jsem tam byla, tak se tam staly třeba dvě věci a v obě v metru. A jedna bylo právě, že nějaký pán pobodal deset žen. Uh, vlastně nikomu se nic regulérního, jako nějak zásadního jako nestalo, nikdo neumřel, ale prostě pobodal deset žen, protože ho právě odmítla nějaká holka a viděl nějakou veselou holku a tak se naštval a pobodal deset holek prostě v metru. No a druhá věc se stala, že nějaký Japonec se uh, uh, použil kyselinu a jakoby se mu říkal, polil prostě kyselinou nějakého pána a ještě uh, paník, na kterou to jakoby dostříklo a to bylo zase nějaký, že žádlil na něj v práci. Vlastně, no. Takže to, hmm. to, byly takový vlastně emo, jako emotivní vlastně uh, zločiny, no. Že, že takovýhle věci se tam dějou. No. Na čem třeba Japonci mají závislost? Co je na tom, hrách? Na hrách? Na hrách? v těch na automatech myslíš? Mm. Na pačinku hlavně? Na uh, pačinko se to jmenuje. Neznam. a to jsou, uh, máš prostě, když jdeš potoky po dokuje po ulici, tak máš prostě game centra. Super. Tam jsou prostě moje, to je moje závislost. I několik a pater, že jo, to Několik má. pater, a několik hmm. pater i dolů a a tak. a většinou naproti je pačinko, a pačinko jsou vlastně uh, automaty, ve kterých máš takovou kuličku, a tvým úkolem je těch kuliček co nejvíc z toho automatu jako vytahat. A strašně tam řeve hudba, je to úplně jako fakt jako brutální, prostě tam máš miliardu těch automatů takhle v řadách a, a bliká to a tak. A je to skoro v každém filmu japonským uh, jakože který se odehrává v Japonsku třeba ve Wasabi nebo ve Straceno v překladu, to tam je taky vidět. v pokémoních videohrách je to taky, že si můžeš jít zahrát pačinko. Jako a teď si vím, že to je hra pro děti a ty si tam můžeš prostě zapařit pačinko. Takže to bylo ale jako něco normálního, třeba jako my si jdeme do hospody dát, nevím, deset piv. Jako, není to vůbec jako. Že... Nikdo na tebe nekouká skrz prsty. Jo, není, Jsi to... Jako gambler, nebo no, no. není to, že jdeš tady do non si zahrát ruletu. Jako. Takhle se na to nepohlíží. Uh, vidíš tam sedět prostě starou paní nebo mladýho kluka, mladou holku, fakt jako vůbec věková kategorie, ani jako jestli jsi kluk nebo holka, tam vůbec nehraje roli. A ty se tam snaží vytáhat ty kuličky a podle té váhy těch kuliček potom dostaneš peníze, anebo si můžeš vybrat třeba uh, nějaký blbosti, třeba vyhrát, že tenhle týden můžeš vyhrát právě třeba pokémonní uh, merch, jako speciální, jakože Pokémon Week nebo něco. No takže na tom jsou hodně závislí, a na těch game centrech uh, obecně taky, jo, že prostě tam jdeš a snažíš se vyhrát miliardu plišáků, anebo tam můžeš sázet na koně, které jsou jako jenom virtuální a, a tak. No. Takže na tom jsou velké závislosti a já se nedivím. Já, když tam jsem, tak se okamžitě jako taky strašně jako nechám strhnout touhle vlnou a proházím prostě strašných peněz jako v těch automatech. Protože to je jako adrenalin, jo. A Chceš toho plešáka prostě a teď víš, že jsi to měl udělat takhle a teď jsi to pokazil a tohle, a prostě je to hrozně jednoduchý, protože můžeš platit lítačkou, takže jenom pípáš tou kartičkou, že jo. No, takže já tam vždycky prohážu taky strašných peněz. Lítačkou to je tam nějaká? Tam je taková ne... jakoby kartička, uh, vypadá to prostě stejně jako naše lítačka, no. dejme tomu, ale není to tak, že si nabíjíš kartu na měsíc, na dva nebo tak, ale nabíjíš si tam peníze. A tou kartou potom můžeš platit třeba i v obchodě, i v, i v automatu, jako venku napití, ale i to metro. No. Jo, jo. A objevají že z prostě peníze. Mm -hmm. a, hm, to dává smysl. To je pak dobrý, že má jako člověk takovou jako univerzální, nějakou, že, jo, že nemusí mít 20 no. kartiček. Už Takže samozřejmě. tam nepl neplatíš klasickou jako platební kartou? Tady v... Moc ne, no. Jako Můžeš, ale je to většinou takový se... trošku složitý a všichni si nabíjejí tady toho sujku nebo pasmo. Jsou dvě hmm. firmy, no. Je pravda, že když jsme tam vyplatili, tak byl docela problém, že v nějakých oporech to nešlo. Jako, že no. to prostě nevzalo klasickou víza nebo Mastercard kartu. Prostě cash. Cash hmm. anebo pasmosujka. A taky byli strašně překvapení, když jsem uh, chtěl nechat dýško někde. Jo, no tak to je úplně. To zmatený. To Úplně, úplně byli no jako zmatený. Mm. zmatený a nevěděl, co s tím vlastně dělat. No, no, no to, je, ono, to je trošku jako by i urážka, no, uh, protože no. to znamená, že jako ty si myslíš, že on je chudák a ty peníze potřebuje. No a vlastně ti vyskládají vždycky všechno do posledního jenu a můj kamarád taky ten měl do Japonska, vůbec se jako nevěděl a řekl v tom kombine jako ne, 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 ten jeden jen, což není ani půl koruna, to si jako nechte v pohodě a jako otočil se a šel a ta paní se jenom rozeběhla a běžela za ním prý třeba 200 metrů a snažila se mu ten jeden den jen dát a on furt, že to nechce prostě a jako potom to teda vzal a říkal mi tady tu historku, tak jsem mu to jako hmm. vysvětlila, že, že se to musí prostě do posledního jenu, no. To, je vtipný taky. No. A myslíš, že u těch u závislosti na tom hraní je to o tom, že prostě je baví hrát, a nebo ta touha po té výhře, jako něčeho, ať už to teda můžou být plišáci, nebo já nevím, jestli to můžou být i peníze. A já myslím, že to je hlavně uh, by ten relax. Takový to, že prostě přijdeš úplně na jiné myšlenky. Nebo jako já to tak mám, protože mě baví, jako samozřejmě chci vyhrát toho plišáka a baví mě to hraní, ale já úplně přestanu myslet na všechno ostatní. Prostě najednou jenom hraješ a to tě jakoby baví a baví mě, že tam jako stráví, tam můžeš strávit celý den, jako úplně takhle a ani si toho nevšimneš. No. A myslím si, že kdybych asi tam žila nějakou dobu, tak s tím asi fakt mám problém. Jako, vůbec, se, vůbec se tomu nedivím. Tak ty Děkujeme. se hodně počítačovým hrám věnuješ i tady u nás, hraješ je, recenzuješ je, takže u tebe asi nebyl takový ten problém, když si hodně hrála, že rodiče na to koukali jako špatně a netrav tak dlouho času jako u počítače. Já si upřímně myslím, že videohry mě zachránily od jakýkoliv šikany, uh, protože my jsme... Bydleli v Liberci, uh, můj brácha je o 11 let starší než jsem já, uh, takže táta nám vozil od jak živa prostě první PlayStation, první Nintendo, všechny prostě videohry. A měli jsme samozřejmě, když, i když už tady byly prostě ty videohry, tak my jsme měli ale ty víc cool videohry, které prostě vycházely jenom v Japonsku a tak. A brácha si vodil svoje kámoše prostě k nám domů na půdu, kde měl prostě televizi, měl jsem PlayStation, Nintendo a tak. A když tam neměl kámoše, tak nutil mě, abych byla prostě buď ať se jenom koukám, anebo abych hrála s ním jako player 2. A když jsem byla větší, tak už jsem měla i svůj ovladač. A vlastně já jsem furt byla s touhle bandou kluků, že jo. Takže jako na té škole, na té základce se všichni buď podle mě báli, anebo se s náma chtěli kamarádit, protože si chtěli taky zahrát, že jo? A mě to hrozně bavilo, protože jsem byla s těma klukama a prostě jsme tam pařili a bylo to skvělé. a když tam nebyly ty kluci, tak jsme hráli jenom s bráchou a do teďka, když se vrátím do Liberce, tak máme všechny tyhle staré hry a s bráchou to vždycky oprášíme a hrajeme buď ty starý, anebo hrajeme všechny nový. A, a to ono, a je to, je to skvělý. Videohry prostě miluju a rodiče nám to nikdy nezakazovali, protože a upřímně si myslím, že kdyby nám to zakazovali, tak my budeme dělat scény, že chceme hrát tohle, tamhle to. Ale jak nám to nezakázali, tak my jsme neměli tu potřebu, nebylo to nic zakázaného. Bylo to prostě, že přijdeme domů, můžeme si zahrát, ale jako nechci hrát každý den třeba jako dítě, že jo? jít ven, běhat, zakopat si, jít na houpačku a tak. Takže jsme měli asi takový dobrý balans i díky tomu právě, že, že to nebyl zákaz a že, že to ono, že že jsme se to mohli tak jako libovolně. A máma hrála s náma a táta taky, takže, takže to bylo dobrý. Co z japonských tradic jste si vlastně vzali jako rodina sem do Čech? Protože jako máma Češka, že jo, táta Japonec, tak jak je to? Je to půl na půl, nebo se to všechno přizpůsobili tomu Česku? No v Japonsku moc jako vlastně co se týče třeba takových jako Vánoc nebo tak, tak to moc jako není. Uh, naopak spíš jsme přistoupili hodně na ty české svátky, tam miluje Vánoce a já taky a, a, tak, ale jestli jsme si vzali něco z japonských Třeba japonský tradis, záchod, jestli ho máte. Ten nemáme, ten ale jako to je vždycky pro mě úplně šok, jak je tady ledový to prkínko, protože je v Japonsku úplně vyhřátý, ale uh, jsem, nevím, dá, máma, třeba, máma dává zázvor do klasického vývaru a chutná to fakt jako takový fusion, <laughs> fusion polívka. A přijde mi, že hodně v tom jídle se to tak jako objevuje, takové jako propojení hmm. toho, toho Japonsko-Češství, Japonsko češ, protože, nevím, třeba v Japonsku, když jdeš na, do nějaké těstovinové restaurace, na špagety třeba, tak se můžeš roz rozhodnout, jestli chceš italský, který jako nemá nic společného s až špagetama, ale jakože italský anebo japonský. A japonský špagety jsou prostě normální těstoviny, ale máš v tom rybu, máš v tom řasy a jsou většinou studený a jíš to hulkama. A je to vlastně hrozně divný, protože to jsou ale jako špagety, nejsou to nudle. Tak jako takovýhle různý prostě vlastně fusion věci máme v naší domácí kuchyni, no. Jak jsi říkala ty Vánoce, že moc vlastně jako neslaví, tak já jsem slyšel, že je slaví v KFC. Jo, je to pravda, no. A tak mě právě napadlo, jako, že kde slavili Vánoce japonci předtím, než existovalo v Japonsku KFC, to stále na ulici a nevěděli, kam má jít. Neslavili, neslavili vůbec, no. A teď je to prostě právě. KFC a je to hmm. víc jako Valentín, že vlastně se slaví v páru. A kluk a holka si dají čokoládu většinou. A takže prostě jdu jako slavnostně do KFC. Tam si, jo, tam si je, je si Christmas menu a máš prostě vánoční meničko a tam je, že jo, ten Kentucky Fried Chicken, Kentucky Fried Chicken ten pán, tam má vlastně No, má prostě ten Sanduský obleček, jo, a je tam nějaký ten kiblík, po to salada a to je vlastně všechno, no. A jo, šlo keky, jako Christmas keky, je takový japonský hrozně krásný dort, bílej s jahodama. Po to salada je jako bramborový salát. Mm -hmm. A to je takhle jako po, angli po japonštělý anglický slovo. Tam je hodně takovýchhlech slov. Uh, třeba když jsi v restauraci nebo tak, tak říkají lasto oda. a Neřeknou to japonsky. Fakt to řeknou normálně. Lasto oda. No a tak hmm. to říkají jako anglicky teda, Ale jako by no. mají to už zařazené jako prostě, japonský no. slovo. A říká se lásto oda. Hmm. A, a to bír je pivo. A, a to a nikdo, vlastně podle mě ani neexistuje japonský slovo pro pivo. Prostě, Buď je to osake jako alkohol, anebo bír. To je taky, byl docela uh, podíl na nás, když jsme si chtěli dát v Japonsku nějaký tradiční pivo, tak nám přinesli Asahi a pak jsme zjistili, že to je tady dělaný v, v Plzni. Mm -hmm. Je to tak, no. Ale, ale, ale Asahi je fakt by takový ten nejklasičnější mm -hmm. japonský pivo, no. A japonský pivo je super a myslím si, že to je právě kvůli tomu, mm. že jako to pochází trochu z Čech. Byli jste nebo jste tam nějak v kontaktu s komunitou Čechů v Tokiu? Uh, trošku jsem si to zjišťovala, protože, protože mě to zajímalo, kdo vlastně jako žije, uh, žije v Japonsku z Čechu a je tam spoustu zajímavých lidí. Buď to jsou sportovci, právě, kteří tam uh, jsou v nějakých týmech a klubech, potom tam uh, je třeba Anacima, která je spisovatelka a napsala právě knížku i o Japonsku, a potom spousta lidí na tom českém centru, který tam zůstali právě, protože studovali třeba nějakou školu a zalíbilo se jim to tam, nebo si tam prostě našli nějakou ženu nebo muže a, a zůstali tam. No. Jaký známý sportovec třeba? Do tam... uh, tak uh, teď tam byl třeba, nebo teď tam za Yokohama Corsairs hraje Patrik Auda, který hrál právě jo. v tom uh, českým národním týmu anebo Balvin, který se tam teď, hmm. taky, teď taky hrál v tom nároďáku a, a to. A potom jsme tady měli různý baseballisty, kteří taky hráli tam a tady vlastně už moc nehrajou, protože tady zastoupá nefrčí. A sportovců je tam fakt, fakt hodně. A naopak tady v Čechách... Nějaká komunita Japonské, Japonců? No, nefunguje to třeba tak, jako když máš větnamskou komunitu, že vlastně my přijdeme přijde to skvělý, jak Větnamci drží pospolu. Japonci jsou trošku možná jako Češi v tom, že víš, když jako jedeš na dovolenou, tak vlastně nechceš potkat ty Čachy. A, <laughs> a když, tam to, když tam jsou, tak teď se budeme bavit anglicky, nás nepoznají, že Tak, tak <laughs> to trošku přijde podobný, že jako Japonci Japonce nevyhledávají ale když se potkají, tak se jako s kamarádi, je to milý, je to hezký, ale třeba já tady mám jednu japonskou kamarádku, kterou si přitáh můj kamarád z Japonska a jsme kámoška, je to super, ale vlastně... Přitáh, to zní jak... no, <laughs> v těch to... filmech vždycky, jak z Větnamu nějaký, nějaký suvenír. No, no to, to tak skoro bylo, ale my se prostě viděli jednou a ona mu potom poslala letenku, že tady s ním teda bude žít, když jako to, a on byl úplně v šoku, vůbec se nepochopil, protože si myslel, že to bylo jako jedno rande a jeden večer a že to jako to končí a ona, že ne, že teď jako spolu přece chodí, ne? On jako úplně mi panikařil a já jsem mu říkala, hele, jako já s máma půjdu jako klidně někam do restaurace a přeložím ti všechno jako v pohodě. Tak jsme šli takhle ve třech, já jsem tam byla jako takový tlumočník a on se strašně zamiloval a už jsou spolu asi šest let tady. Takže hmm. úplně totální love story. Tak, tak jim... to je lepší příběh. Já jsem myslel, jako, že to teda dělá jenom kvůli tomu, aby, aby, to nebylo blbý. <laughs> to nejdřív třeba. to dělal, jako, aby to nebylo blbý, že jo? protože jako, ona mu hmm. fakt poslala jenom letenku, že teda jako letí. A on byl fakt v šoku, říkal, že se jako nerozumějí, jako, ne jako lidsky, ale jako regulérně prostě jazykem. A, a to ono. A fakt se jako zamiloval, bydlej spolu a je to totální láska. Takže, takže, jako to dopadlo úplně jako happy ending. Tebe se často v rozhovorech ptají na to, co kdyby Čech přijel do Japonska udělal tam něco, co je pro nás běžný, bylo fópa. Tak obráceně, co kdyby sem přijel nějaký Japonec a udělal tady něco, co je pro něj běžný a u nás by to bylo fopa. Je něco takového, co oni vlastně dělají běžně a tady u nás bychom to brali jako něco, co, co se na veřejnosti nedělá? Mm, určitě, určitě spoustu věcí, ale teď mě takhle asi... Třeba nenechat dýško. <laughs> no, to je pravda. Protože Japonec by tě asi nenechal dýško, no. Já jsem ale s... Japonci, promiň, že tě no. ještě do toho skáču, mi přijde, že si hodně zjišťujou předem, co se v té dané země jako dělá a nedělá. Jo, jo a naučí se třeba první, já nevím, třeba pozdravit, rozloučit, poděkovat. se jako, udělej se hodně ten jako research předtím, no. Já jsem slyšel snad krkání při jídle, jako to že se v Japonsku úplně nedělá. To ne? se nedělá. Mm -mm. Mm. Asi, a zouvání, že jo, to se tady u nás taky dělá, Japonsku to se dělá taky, zouvají. No. Mm, ty jo, nevím. Asi to dýško, no. To trefil úplně. To dýško prostě by Japonec asi, kdyby byl jako, kdyby to nevěděl, ale myslím si, že všichni Japonci vědí, že jako v Evropě hlavně mm. a v Americe mm. se díško dává. Takže Češi jsou v tom horší, když přijedou tam, tak spíš udělají nějaký fopa. No, třeba když se s někým vítá, že nevím, že si podáte ruku nebo že se začnete objímat nebo něco, tak to úplně není jako normální. A jako velký fopa je, když ti Japonec podá uh, business card, tak jsem říká vizitku, uh, tak spoustu, to neříkám jenom Češi, jako obecně, vlastně to vezmeš a řekneš, jo, dík, a dáš si to třeba do zadní kapsy, že jo. No tak uh, to je úplně jako, co úplně dehonestování toho Japonce. Vlastně ty si tu kartu takhle, když ti podávají, tak takhle máš ty dva palce, takhle to podáváš a ty si to musíš říct taky a ještě se jako ukloníte. To je jako takový rituál až skoro. A ty si to musíš říct a takhle to vlastně máš celou dobu, dokud se jako nerozoučíte, nebo máš takovou tu speciální kasičku na, na ty. No, tak to, to Já je. Myslím, že si folky. to jako musíš prohlížit, že tě to jako no, zajímá. No, jako, musíš že, jako si to samozřejmě že, přečíst, jako, to jo, podívat se jako. No. A, a, jo, dík, že jo, než se do no. kapsy no, a tak. No, to to no, jako, no. <laughs> Je pravda, že já to dělám tak, že uh, asi to nedělám teda před těma lidma, ale já uh, tím, abych jako ne, pak neměla takový došto vizitek, tak si vždycky to naskenuju do takové aplikace jako na vizitkách takové hmm. digitální a pak to prostě jako zahodím a máme jako naskyno digitálně. No já jsem se teď stěhovala a tolik vizitek jsem jako objevila, že jsem to všechno hmm. taky vyhodila a říkala jsem si, že to je uh, opravdu old school, už docela no, ty vizitky. Ale v Japonsku to furt používají a obecně Japonci furt jedou strašnou byrokraci v papírech. Jako to hmm. je prostě papírů, papír na papír, prostě, na který potřebuješ další papír a ještě ti dají vizitku, aby si za někým jiným. Že jo? No, tak jako těch papírů tam je vždycky strašně, jako strašná spousta. A tady s tím, jak jsi říkal, že vlastně to podávají ještě tu vizitku jako oběma rukama, tak to jsem možná i si dělal nějakou jako rešerši já, když jsem tam měl a snad bylo jako, že i úctivý jako dávat tak peníze, ne? Nebo? Jo, jo, no a peníze většinou teď se teda dávají jako do takový, protože obecně se tam eliminuje dotyk, Hmm. jako mezi sebou, takže peníze, když jsi třeba v taxíku, nebo právě platíš v nějakém obchodě, tak se dávají do takové mističky a oni ti tu vezmou tu mističku a na jinou mističku ti dají zase třeba ty drobný a dají ti to zpátky na to místo, kam se ty mističky dávají a vlastně je to takový systém, kde se točejí takhle ty mističky, aby vlastně se to urychlilo a, a to no, a bez doteku A v taxíku taky máš takovou, jako, takový kaslík, by se dalo říct, no. Vlastně uh, žádný dotyky a to si necháváš na metro asi. Hmm. Co ty tam máš nejradši na Japonsku? Co tě tam láká nebo čím by si mohla nalákat všechny, kteří nás teďka poslouchají, sledují? No určitě uh, já jsem fascinovaná tím systémem a službama, uh, protože tam zákazník je prostě top. Není nikdo víc, než je ten zákazník a ten servis si ti dostane úplně tisíciprocentní, ať jsi kdekoliv. Ať si dáváš cokoliv, ať jdeš do kavárny, do restaurace, do obchodu, tak prostě ty jsi ten... Přijdeš si jak jako bůh prakticky. A ten systém, no, že prostě když ten vlak jede v sedm, tak prostě jede v sedm. A přijdeš tam na to svoje místo a to tvoje místo je prostě úplně vypulírovaný a, ty, a tak. No. A ta čistota. A, a já jsem vždycky prostě fascinovaná, jak to, jak to funguje. No. To přijde jak takový jeden velký uh, jedna taková vlastně velká bublina. A možná to bude znít je, jako blbě nebo, nebo, tak, ale nedovedu si upřímně představit, že by vlastně na tu olympiádu tam přijeli ty lidi. Všichni z celého světa. Jako za normální. Kdyby neexistovala žádná pandemie a nestalo se nic, přijedou tam všichni turisti, všichni fanoušci, všichni sportovci, novináři a budou tam běhat venku po Tokiu, tak si upřímně myslím, že si to... Jako, že se z toho Tokio bude dlouho dostávat, protože ty lidi nejsou zvyklí na ten systém. A stejně jako tady okradou Japonce u bankomatu, tak prostě ty nevíš, že máš stát tady a že se máš zařadit přesně do téhle linky a že uh, nesmíš dát to dýško a tohle a že tady není odpadek a že, nevím, přijde mi, že by tam byl hrozný bordel a, a že by se to možná taková... Ta, protože Japonské je fakt uzavřená zem. Máš tam hrozně málo cizinců a myslím si, že by se to úplně nedalo dokupy no, dlouho. Tak když je to uzavřená zem, je tam málo cizinců, je tam i nějaký jako rasismus? No, spousta lidí si myslí, že tam je jako rasismus, rasismus. Protože třeba když jdeš do nějakého baru, tak je tam napsaný, že tam nesmějí cizinci. Ale není to kvůli tomu, že já se bojím, protože máš jinou barvu pleti nebo prostě jiný vlasy nebo tak. Ale je to spíš o tom, že ti nemůžou dát ten stoprocení servis, protože neumí anglicky a bojí se. A právě proto třeba, když ty jdeš po ulici zeptáš se nějakého japonce a řekneš jako excuse me nebo něco, tak ti většinou odignorujou a rychle jdou pryč, protože se bojí, že jakoby najednou je to jeho zodpovědnost, aby ty ses nestratil. Vezmou si to hrozně jo. za sebe a nemůžou ti poradit, protože neumějí anglicky. A teď jako začnou strašně panikařit a budou to brát jako svoje selhání. Že neumějí anglicky a že ti ne. Tak hned běží pod vlák a... Přesně, no. A jako proto tě radši odignorují a radši od toho jdou. Ale když třeba oslovíš takhle Japonce jako suimasen, jakože v japonštině, excuse me, a potom třeba začneš lámanou angličtinou, tak ti poradí mnohem radši a mnohem jako líp. A když mu začneš ukazovat nebo ukážeš obrázek nebo něco, než jako když začneš úplně super angličtinou. No, takže vždycky všem doporučuji právě nemachrovat se svou angličtinou, naučit se pár nějakých základních jako japonských slovíček a jak říká můj děda body language tě prostě uh, jako spasí asi nejvíc, no. Jo, souhlasím. Já to zase nemám brát naopak, když za tebou někdo přijde třeba z Ruska a hned no. na tebe spustí jako rusky, jakože bez nějakých, jako. Bez okolků, bez okolku, pe, no. prostě teď musíš umět ruský prostě. Hmm. Ne, tady mi řekni kam jít, jako tak. No. To říkám, sorry, prostě jako anglicky klidně, ale ruský neumím. To je vlastně nesnáším, no. To je přesně na to, že si člověk myslí. Je pravda, že v jakýkoliv zemi podle mě platí to, že, uh, že lidi budou rádi a oceně, se někdy se naučíš jako děkuji, dobrý den, nashledanou, no. když se naučíš, tak budou jako ve všech. Uh... Mně to přijde i jako nějaká jako slušnost. Mm. Uh, že přijde mi to vlastně jako hezký, že já přece jedu někam na návštěvu, tak uh, se naučím aspoň nějaký ten základ a jsem vděčná za to, že tam můžu být a je to jako super. A přijde mi, že, že to, je jako, že to je mnohem lepší, no? že, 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 to je jako nějaký takový payback za to, že, že tam prostě jdeš stejně jako, nevím, v Emirátech třeba jako cizinec jasně, že může být odhalený a tak, ale zároveň mi to přijde, že taky jako z nějakého respektu Respekt, jedeš přesně. tam, tak prostě budu, budu prostě respektovat to, co tam je, no. Necháme se něco ještě do bonusu. Určitě. Ještě, já, bych, tady to určitě já bych ukončil teda teď tu hlavní část, za kterou ti strašně moc děkujeme. Já byla si úžasná. Oznání. Vy jste skvělí. Uh, Ty tvoje odpovědi jsou skvělé. <laughs> Vám děkujeme, že jste tak skvělí a pořád na nás koukáte, posloucháte nás a pokud nás i podporujete na našem Patreonu, tak uslyšíte ještě ještě skvělejší bonus, než byla tohle ta hlavní epizoda. Ještě skvělejší. Ještě skvělější. Hmm. Přesně tak. tak. vysoko. <laughs> tak jo, díky. Ahoj. Čau. Ahoj. Na začátku ty si nám tady prozradila, že budeš v součástí standovy mm -hmm. online televize, kterou dneska spouští. A jak to vzniklo? Vy, když to vidíte, tak už je spuštěná. Tak už je spuštěná. Já videohry miluju. Hraju furt, mi přijde, ale nejsem zase takový jako uvozovkách dík, že bych věděla origin všech jako videoher a tak spíš jsem takový hodně konzument. Jsi se vůbec dostala, jak jsme se na začátku bavili k tomu moderování těch olympijských speciálů? Jsme si z toho Robert Záruba, který mě potom právě oslovil a chtěl, abych byla s ním jako spolumoderátor právě na olympiádě. No tvůj táta nejenom natáčel olympiádu na Ganu, ale taky hrál s Johnny Deppem. <laughs> no a vlastně uh, se tam ale začali dít fakt jako, že to pili třeba že o těhotný ženský hmm. a fakt se jako stalo, stalo se to jako, děly se hrozný věci. Takže když uvidím, uh, by se budu chtít počít v japonský video půjčovně DVD, na kterém bude takovéhle vyobrazený ten taky to komedie a ne porno. <laughs> no nebo Pohádka. porno. <laughs> když jsi zmínila to krtečka, je nějak oblíbený v Japonsku nebo takhle. Já jsem viděla to vaše video o sportovcích, který hmm. znají jako Japonci a mně přišlo, že nikoho tak nějak moc jako neznali. Úplně naopak, Japonci, který znali víc než my, mi přišlo, že znali úplně historii, všechno Oni tě úplně nahypujou a i když zpíváš úplně strašně, tak prostě si to užívají a úplně jako podporují, jak je to dobrý a teď do toho tam máš uh, hodaj a Nomihodaj, hodaj, což znamená, že můžeš sníst cokoliv a vypít cokoliv za celou tu dobu, co tam seš. K mně štve spíš, že se ten člověk třeba vyfotí v zrcadle s tou věcí a je jako hotovo a máš hmm. za pět minut hotovo. Já myslím, že furt se to tady bere ta reality show jako jenom pojďme se dívat na bizarnosti, než jako, jo. že bychom to brali jo? opravdu jako show. Jo. To je takový jakože fashion prostřeno, kdy prostě, <laughs> kdy prostě uh, byl nějaký jako stylista a pět holek.